Dobrý večer, přátelé, já jsem moc rád, že jste si v tomhle parném dni udělali čas v rámci divadelního festivalu, kde tady je v nabídce mnoho jiných dalších skvělých představení a přišli jste sem do Adalu. Jak říkám, ještě nezačínáme, ale přišel jsem, protože... Vy byste chtěla lahev? Vy jste se nenapila doma? Já vás nevidím. Potřebovala byste lahev, nebo kdo to říkal? To si klidně řekněte, ale lahve nejsou, takže... Ale samozřejmě říct si o ní můžete, nebo máte žízeň, chcete si ode mě loknout? Ne. Víte, stala se kromě teda mnoha dalších ještě takových věcí, které jsme nečekali, stalo se, že je tady krásný klavír, toho jste si určitě všimli, ale nemáme klavíristu. Jo, viděli jsme. Jo, a jak vypadal? Blesky. Jako Ruen. A nevíte, kde je nahoru? Ne, nikdo to nevíte. Říkal, že někoho zabije a šel. Za námi. No tak dobře, tak jelikož ho nevidím teďka, tak to zkusíme jinak. Umí tady někdo hrát na klavír? Prosím vás, můžete mi rozsvítit v sále, abych viděl. Možná zvedněte ruku. Ano, to je druhá věc, kterou jsem chtěl říct. Vypněte si své mobilní telefony. Už to někdo otestoval. Kdo vám volá? Kdo vám volá, jestli se můžu zeptat? Klavírista, že to byl on? No, kdyby to byl on, tak byste to mohla zvednout a zeptat se ho, kde je. Ne, samozřejmě, humor. Prosím vás, zvedněte ruku, umí tady někdo hrát na klavír? Ovčáky umíte? Ani ovčáky? Prosím vás, musíte to někdo zachránit. Tak se vzmužte, i ženy. Nikdo? V pátý řadě ta mladá umí. V pátý řadě nějaká mladá umí? Ne, ne, dobře, prosím vás, tak... Tak na to se snad ani slušně nedá odpovědět. Ne, prosím vás, tak teď to opravdu bez legrace. Umí někdo aspoň pár tónů, že bysme... Tamhle se někdo hlásí vzadu. Vy se hlásíte, pane? Nebo jste se jenom protahoval? To je on, ten pán. To je on. Vy jste klavírista. Já no, to jsem já. Vy? Vy ne, ten za váma, tak pane, mluvte. Vy jste klavírista. Nevím. No tak, tak to pojďte aspoň zkusit. Pojďte váš vás. Přivítejte ho. Na to, že jste neznámý klavírista, tak jste si docela nechal jako udělat aplaus. No každopádně, vy teda umíte hrát? Asi jo. Tak ukažte, jestli něco umíte. Ne, já se chci jenom podívat, jestli něco umíte. Tak já vás beru, no tak nikdo jiný tady není. Tak víte co, tak já přijdu ještě jednou, teda už oficiálně, abychom začali. A kam jdete? Počkám. Můžete ještě promluvit jednou, řekněte cokoliv. No počkám a ohlasit mě. Vy jste z Ruska? Ne. Tak to nemůžete hrát. Ne, to samozřejmě, můžete hrát. Tak já odejdu a vy uděláte nějakou úvodní teda znělku a já do toho přijdu jako? Jo. Ještě ji nehrajte. Až nějakou veselou. Nějakou veselou. Zahrajte ji. No jako, no dobře no, tak tam něco dejte. Tak prosím vás, ještě jsme nezačali, teďka už oficiálně začneme. Vypněte si ty mobilní telefony, důležitá věc. Buď režim letadlo, nebo ho zahoďte, a nebo jednoduše vypněte. Prosím? Nic, dobře. Tak jo. Pardon? A to mi říkáte proč, nebo? Teď už jsme si mohli zhasnout, stačí, už vidíme.
To nemusíte vy si zasínat, to zase rozsvětlovat. Jste nějaká přemoklivová. Kam jdete? Prosím? Ohlaste. A já vím. Já vás mám ohlásit. Ne, vy budete hrát a já do toho štínu jsme zrovna. To ne. Já vás ohlásím až potom. Kdy? Zahrajete úvod. Jako, už se dohaduju, jak se jmenuje. To není župani. To není župani. Vy jste to prozradila, to nemůžete takhle dělat. To pak se stříháme, no. Vůbec, už nic neříkejte. Vy zahle, no. Jak jsme se domluvali, vlastně? Jo? Nedomluvali. Nedomluvali. No právě. Tak tohle jako nebylo a teď a už teda začne. A já jenom nevím, proč vy stojíte tam. Proč stojíte tady? Čekám, abyste oficiálně přišel. Dobrý večer! No, tak. A vy nebudete, vy, já myslím, že mi do toho budete hrát? Když se nebude hrát, tak nepřijde. Nini, vem to za něj. Nini. Dobře, tak to uděláme jinak. Krásný dobrý večer. Dobrý večer. Krásný dobrý večer. Takhle já jsem původně měl přicházet do znělky, ale o to bude originálnější, když ta znělka zazní až potom, kde to mají, že jo? Kde jako zazní znělka až po začátku. Takhle já jsem moc rád samozřejmě, že jste dneska přišli, protože v tomhle parném počasí si myslím, že ta dnešní talk show bude takové osvěžení. Bude to takové občerstvení a věřím, že domů budete odcházet zcela uvolnění a bude to mít stejný účinek, jako kdybyste se celý den váleli někde v nějaké studené vodě, v nějakém bazénu. Víte, takhle... Já jenom, pane župan, vy teda už mám vás ohlásit a vy pak budete hrát. Ne, já potom, jak už. Tak, na úvod bych ještě rád řekl, že to dnes teda bude bez klavíru, hrát se bude. Ne, konec legrace, my jsme tady udělali takový neoficiální úvod, samozřejmě ten náhodný zdavu je velmi známý, úspěšný, uznávaný klavírní virtuos, jmenuje se Vladimír Župan, za tleskem. Teď chcete hrát tu znělku, Vladimír? No. Takže mám přijít ještě jedno? No. Mně už je to jedno, víte? Člověk má takové jako zlé sny a představy o tom, jak nejhůř to může dopadnout. Tohle by mě nikdy nenapadlo, že takhle strašný úvod se nám podaří udělat. Každopádně už přejdeme k tomu. Vladimír tady je dnes tady takovým hudebním hostem, za to já jsem moc rád. Bude hrát na klavír, jak jinak. Budeme si to společně všichni užívat. No a aby tady byl taky někdo dneska, teď mě napadlo, s kým se dá mluvit, ale to tím nemyslím, že s vámi by se nedalo. Ale zkrátka, někdo na koho, teď mě napadlo, jste přišli, ale na vás určitě taky přišli, Vladimír. To je urážka za urážkou, já nevím. Ne, samozřejmě, legrace. Víte, já jsem asi rok zpátky měl to štěstí, že jsem byl u našeho prvního dnešního hosta v pořadu, rozhlasovém pořadu, který se jmenuje Toboga. A
Ono někdy člověk, nebo tak já mám rád samozřejmě, když ten moderátor je takový vtipný, zábavný, je to zároveň takový bavič. Ovšem někdy jste bavičem, aniž byste chtěli. A to se mně povedlo právě v tom toboganu, protože Aleš mi tam tak neplánovaně, už jsem trošku prozradil, dal možnost, abych se já předvedl jako moderátor a řekl, ať si připravím závěr. My jsme tam byli, tam bylo spoustu zajímavých hosté, pak méně zajímavých hosté jako já. No a já jsem to měl celé uzavřít. A představte si, tam byla nejlepší česká hornistka. Víte, co to je horna? To je takový ten lesní roh, já už to vím. No a ta hornistka, nejlepší česká, velmi uznávaná, tak ta tam o ní se mluvilo a mockrát se ta horna zmiňovala. A já jsem to uzavřel tak ten díl, že jsem řekl, byl tady ten a nejlepší česká trombonistka. Ano, byla to stejná reakce. A potom jsem si ještě dovolil takovou věc, že jsem řekl, Aleši, a teď, kdybyste mi jako tomu mladému, nadějnému moderátorovi mohl říct, co bych měl zlepšit do budoucna. No tak, co si myslíte, že mi Aleš řekl, na to on velmi rychle reagoval a řekl, no tak pro začátek si nepleťte třeba trombon a hornu. A tím to celé ukončil. A ještě v tomhletom pořadu padla jedna zajímavá věta, kdy já jsem mu říkal, Aleši, my spolu nikdy nemůžeme být v jednom pořadu, protože my oba dva hrozně mluvíme a nikdo jiný by se nedostal ke slovu. A on mi na to odpověděl, to se už nikdy nestane, protože v mém pořadu jste naposledy. A já do vašeho pořadu nikdy nepřijdu. A já jsem moc rád, že tohle to se nestalo tak úplně pravdou, ta druhá část té věty. Protože mým dnešním prvním hostem je Aleš Cibulka. To není pravda, já jsem neřekl, že nikdy nepřijdu. Já jsem řekl, že až mě pozveš, až budeš mít nějakou talk show, tak přijdu. Tak konečně máš, tak jsem tam. Je to nahráno na tom, je to nahráno. Jo? No, ano. Dobře, na tom MP3 audio, na té audio nahrávce, které dáváte každý měsíc na ty rozhlasové stránky, je to tam zaznamenáno. To dáváme, jo. Přímo tato věta. Dobrý večer. Pane Župana znáte. Vladimír Župan už ho znáte. Kdo by ho neznal po dnešním úvodu? My jsme slyšeli vzadu váš úvod. Ještě jsem teda neviděl, že by nějaký pořád měl úvod, který má 3/4 hodiny, ale já... To mělo mít původně hodinu a půl, my jsme to dost zkrátili. Já koukám, že to je zkrácený, jako to je hezký. No Aleši, takhle, já víte, čím bych začal? Vy jste začínal... Prostě nemusíme, si tykáme normálně. Jo, my jsme si potykali, takže no. Oficiálně, ale víš, čím bych rád... Já se s mladýma klukama tykám, protože jsme zhruba tak věkově podobně. Tak. A ty jsi mi narodil v době, kdy já jsem maturoval. Ty jsi mi nahrál. Ano. Protože já se tě chci zeptat, pamatuješ si ještě, když jsi začínal na Nově ve snídani s Novou? 8. prosince 1997. Pamatuješ si? No jistě. No a takhle... jako... Víš, co mě, ne takhle, no protože mě to zajímá jako mladýho kluka, byli jsme tak stejně starý tenkrát. Takhle, já jsem byl stejně starý, já jsem teď. Já mám teď mám ten věk. Ty jsi narodil v 97. Ne, v 97. jo. Jsi se narodil? No. Zvláštní schopnost moderátora nasrat hosta hned první. Ale ještě 97. to není možný, jo. Ale to není... Jsi o 20 let mladší? Tak o 10. To je ale budeme říkat, že o 10. Je tady někdo starší než já, prosím vás. Děkuji první řadě všichni. No, než ji neurážit, to by tady divá. Ale to je dobrý, protože já jsem nedávno děkoval Petru Maláskovi, protože teď spolupracujeme na nějaké věci. A já jsem se dostal do snídaně s Novou díky tomu, že Petr Malásek oplodnil Danu Morávkovou. Oplodněná Dana Morávková šla na mateřskou dovolenou s Péťou, který je taky už tak starý jako ty teďka. A díky tomu, že ona šla na mateřskou dovolenou, tak byli hledáni noví moderátoři do snídaně s Novou a tak já jsem se tam dostal. Čili teď jsme nedávno seděli a se říkali, já ti vlastně musím poděkovat za to oplodnění, protože kdyby jako k tomu nedošlo ten večer, Dana zrovna netočila, tenkrát ještě netočila, to ještě hrála ty husopasky u trošky, ale díky tomu, že tady došlo ke stejně... Urážka za urážkou, dneska nejdřív zada, teďka troška, no dobře, pojďme na... Ale to je pravda. Jo, ne, no tak... Ale že mě se líbí, že... Vy jste přesně ten typ hosta, jako jsem já, to se mi hrozně líbí. Ale ne, já... Totiž, já jsem ještě ani nepoložil otázku, aby už jste třikrát odpověděl. Ale to je dobře. Já tvoje otázky nepotřebuji. Já jsem...
jsem přišel, Michal za chvíli dorazí a my víme, co vám chceme říct, čili tvoje otázky jsou jenom tak jako krásně, jsem pochopil, jako pan Donutil má dotaz, ptejte se mě, na co chcete, já na co chci odpovím. Ptej se, na co chceš a já už vím, jak budu odpovídat i bez otázky, čili řeknu, ano, to je zajímavá otázka, ale ještě bych rád, jako, což je úžasný, protože moderátorovi otázky jsou vlastně úplně jako knížka může. Což já si teď vychutnávám jako ten host. Tak, co jsi připravil? Já se tím strašně trpím, já jsem se ještě nedostal skoro ke sebe. To budeš ještě. Dneska to. Až tady budem oba, tady je ještě jedna židle. No to ještě přijde totiž pan župan, víte, abych se vůbec nedostal ke slovu. Ne, vy seďte zatím tam, mladiní. Tenkrát, co to s takhle mladým klukem, jako jsem teďka já, udělal? To mě zajímá. Protože poprvé v televizi. To bylo hodně zvláštní, protože tenkrát já jsem studoval vyšší odbornou školu hereckou a moderátorskou, stejně jako tak já. Jako ty, já jsem jí dostudoval. Já ne. Že? Ale absolvoval a vzpomínám si, že tenkrát naše třídní profesorka Veronika Žilková, tenkrát mladší než já dneska, nás honila po všech konkurzech, castingzích, tenkrát to bylo zjevení, dneska už je to naprosto běžná věc. No a tenkrát právě proto, že Dana otěhotněla, byla oplodněna Petrem Maláskem a odcházela se snídaně s novou, tak tenkrát Vladimír Železný, generální ředitel, hledal novou moderátorskou dvojici. A byl ohromný casting, tenkrát v roce 96, a přihlásilo se, my jsme tam šli, a přihlásilo se 2400 dívek a 800 chlapců. Vybrali dvě dvojice, ten konkurs trval skoro 3/4 roku. To už dneska by bylo naprosto jako nemožné, ale tenkrát opravdu byly i víkendové kempy. My jsme tam jeli na celý víkend, kdy nás zkoušeli, byli jakoby, vysílali jsme takzvaně do zdi, že se dělali jakoby vysílání zkušební, úžasná zkušenost. Vznikly dvě dvojice a vybrali tenkrát naprosto neznámého chlapce z Kladna. Ne. Vy nejste z Kladna, to mě zaujalo. Jo, vás vybrali, do finále vás vybrali z Kladna. Dvě dvojice. Ne, z Berouna, ne? Z Berouna žil v Kladně, ano. Aleši, pozor na to. A toho znáte moc dobře. Toho znáte moc dobře. Odvysílal se svojí kolegyní, která se jmenovala Marcela, ta nevím, kam zmizela, a byl vyhozen po dvou vysíláních pro nekázeň. On dělal strašný... Leoš Mareš. V tom roce, ani nevím, kde je mu konec dneska. A... To takový si sem nezvu. No, ty nemají moc ten, co říct. Ten už má si hypotéku splacenou. A druhá dvojice jsem byl já a Hanka Šimková, nejmladší dcera Miloslava Šimka. No a tohle mě zajímá taky, jaká byla Hanka Šimková? Já jsem byl tak blbej, což bylo zvláštní, že já jsem si opravdu až po půl roce uvědomil, že to je dcera Miloslava Šimka. Mně to nedošlo, dávali nás dohromady, my jsme vysílali a jednou potom, když byla premiéra Jeptiše v divadle Jiřího Grossmana a druhý den měli být našimi hosty, hlavní představitelky, tenkrát naprosto neznámá Hanka Křížková, Ivanka Andrilová tam hrála Heidi Janku rok 97, tak sehnala lístky a šli jsme tam a seděli jsme v první řadě a já jsem opravdu jako naprosto jeli, mám potom půl roce naší společné spolupráce, říkám, ty Hani, a že tak jako ty lístky si sehnala a máme tu první řadu, to je úžasný prostě v tom divadle toho Šimka, že jo, Grossmana. A pak mi to došlo, říkám, no je to můj táta, no. Já jsem to fakt nevěděl a ona to tutlala i u toho castingu, aby jí nevzali jen z toho důvodu, že to samozřejmě Miloslav Šimek ještě žil. Ano, to bylo pár let předtím. Tak. A smysl pro humor, to ani jako nepoznal jste z té osobnosti, jako nebyla taková, nebyla jako on, nebyla takový ten vtipán? Ona je hrozně vzdělaná. Ale to on byl taky. Ona byla vždycky chytřejší z té dvojice naší a já jsem byl ani nezavtipný, ona byla za to chytrou, ona byla hlavně vystudovaná novinářka. Vystudovaná novinářka Hanička byla naprosto úžasná a celá ta rodina, i to rodinné zázemí. Mimochodem, Miloslav Šimek byl úžasný tyran. A oni třeba každý ráno museli holky skákat přes švihadlo. Jo, takovýhle věci a oni co dělali. Ale to, když vypráví i Uršula Kulková, když jeli třeba na zájezd s jejich divadlem, on chodil večer kontrolovat, jestli někdo není opilý, protože nenáviděl alkohol samozřejmě. Ráno bodoval pořádek. Takže Miloslav Šimek, já jsem byl šťastný, že jsem jakoby poodhalil tajemství jeho osobnosti, ale to byl tyran naprosto neskutečný. A vy jste se někdy potkali jako osobně? Potkali jsme se... Potom, když už
ti teda došlo, že to je jej tatínek. Ano, ano, ano. Potom v divadle několikrát, a potom jsme pravidelně chodili do divadla Miloslava Šimka, teda do divadla pana Grossmana, a vlastně i díky tomu, že tam vznikla kapela, která se jmenovala OOTM, možná si vzpomínáte, hráli s paní Bubílkovou, pozdější Lokomotiva, ano. A Petr Vondráček, Petr Vondráček. Vůbec ani neznám. No to já znám Vondráčka, jo. No jasně. To je Vondráčková zase, to je zase. Ne, ne, no tu už spíš neznám než Vondráčka, no, ale Vondráčka no, to je v Řidce už jenom, ale je pravda, že tohleto byla ta doba. Tu, teďka chvilku, tak třeba 10 sekund dáme pauzu. Se potřebuješ čůrat, tak ne, ne, to aby to mohli líp vystřihnout. To se točí. No, to se točí, to nevíte. Ne. No tak to se točí. Proto jsem vás seznamoval, Aleši, předtím s kameramanama. Ty většinou to točí. Aha. Ale bývá u kameramanů velmi častá. Jako ale o to by bylo hezčí, kdyby přišli a jenom třeba se přišli podívat kameramanům. No ale... A kde jsou? Ve tmě. Oni jsou ve tmě. Ale... Stavě jen ty dvě řady. No ne, já jsem to chtěl vystřihnout, aby jsme mohli třeba pak i jako Vondráčkovou pozvat, že jo, ale to je jedno, to už a teď mě došlo, že ji stejně vlastně zvát asi nebudeme. Jo, ona přijede, ale no. Ona přijede. No musíte si domluvit s manželem. S manželem. No, ne s mým, s jejím. A... S jejím, a to je, s mým manželem je lepší domluva než s jejím. A ona takhle jezdí, manžel je manažer. No, tady všechno. No, a pojďte se, už jste byl někdy, už taky začínám vykat. Ježiš, já to v pohodě, to se mi líbí. Už tě někdo žaloval? Nežaloval. Tak to zkus. Volej Řitku a máš to jako rozmyšlený. Dobře, mně se líbí, že tak jako tady hezky projevujete ústup těm svým kolegům, to je jako dobrý. To tady tak lítá dneska ty jména. Ne, ale to je krásný, ale to můžeme. A teďka nedávno nám vyprávěla, že se na to teda ptáš. No, to jsem se chtěl říct. To se mi vybavilo v souvislosti s Helenou Vondráčkovou Eva Pilarová. Prosím vás, Evička Pilarová v letošním roce v srpnu slaví 80. narozeniny. Což je roztomilý. A nedávno byla nemocná, vrátila se domů a říkala, já jsem tak ráda, že jsem se vrátila konečně domů, konečně se můžu starat o maminku. A jedna moje kolegyně, přesně jak to říkala, jak jako o maminku? Ona má maminku. Ne, že je nešuge, že si jako myslí, že má maminku. Eva Pilarová má maminku, paní Bojanovské bude v červnu, na konci června za pár dní 105 let. 105 let! No a paní Bojanovská, úžasná dáma, naprosto neskutečná a je krásný, že malinko zapomněla, že její dceři je 80 let. A je to jakoby první dáma českého swingu, dokázala, co dokázala, ale pořád je to ta maminka, která neustále telefonuje, jako tohle si ber na sebe, tohle už si neber, s kým už nespívej, co jsi to měla na hlavě a tak podobně. A je krásný, nedávno jsem měl Evičku jako hosta v jednom televizním pořadu, dovysílali jsme, byl to přímý přenos. V televizním? V televizním. A v jakém? V televizi, to bylo před půlnocí na České televizi. Vy teďka vysíláte před půlnocí na České televizi? No to byl ještě malej, ale před pár lety, říkám, to bylo ještě to už, už běželo ze záznamu to? Ne, to šlo živě, to šlo živě. A to teda nebylo nedávno, Aleši, no, když to bylo před pár lety. No před pár lety to je nedávno, jako. My starší... To je u mě v dětství před pár lety nedávno. No to je pravda, takže ve tvém dětství nedávno. Ano. Je pravda, že už je to pár let, čili paní Bojanovské byla asi 101, jako mamince, že jo, čili je to starší historka. Odvysílali jsme a Evě zvoní telefon. A šla, říká, to je maminka, to musím vzít, víš, tak šla jako nevrát. A říká, jo, to vem. A vrátila se zpátky a byla taková drobně nevrlá. A říká, co je? A říká, nic, máma, znáší to. A říká, co ti řekla? Ne, tak znáší prostě zase. Dobrý, nic. Tahal jsem to z ní nějakou dobu. Asi po půl hodině ta Evička, jako bylo potřeba jako vidět, že se potřeba někomu svěřit. A říká, víš, co mi ta moje máma řekla? Tý 80-letý, nebo téměř 80-letý Evě. Říká mi, víš co, Evičko, zpíváš pořád hezky, ale před kamerou už bys chodit neměla. Maminky. Víš, to mi jako takhle to chodí. Jako. No. Víš, se na to ptáš teda. No, já jsem se teda na to chtěl zeptat a taky jsem se chtěl zeptat, na to ty teda připravuješ teďka o Pilarce, že můžu tak jako familiárně. No, jo, o Pilarce, když by to mohla být moje jako vlastně prababička. Pra. Mimochodem, promiň, jo. Což je zajímavé. Na to jsem se chtěl ptát. Když jsem kdysi dělal pořad o češtině, tak jsme zjišťovali, jestli tyhle ty familiární výrazy těm hercům a zpěvákům vadí nebo ne. A zjistili jsme, že ne, protože
To jsou jakoby výrazy familiární označení, které si jakoby vyrobí sám národ. Jenom u lidí, které má rád. Čili je to Bohdalka, Zagorka, Pilarka, Bohdalka, jo, ty Cibulka, děkuji. No, to je to jedno. To, moment, to já, není ten případ, to já, ale... To vyřídím já. To je oficiální jméno, paní. On se tak jmenuje. My mluvíme o zdrobnělinách. Cibulka, to je tak nějaká stará zpěvačka, ale... Je to pravda, že tyhle ty familiární výrazy si vytváříme v jazyce k lidem, které máme rádi, a je to jakoby výraz úcty. Čili třeba Evě Pilarové ta Pilarka nevadí. A dokonce i její poslední deska se jmenuje Pilarka a její přátelé, že ona to sama užívá. Pilarka a její přátelé, no a vy, Aleši, teda ty, Aleši. Ono, mě se to... Ne, teď mluvím já. Ono, mě se to plete, protože... Vy vždycky, když se nadechujete, tak já musím rychle zareagovat a tam zapomenu, jestli vykám nebo tykám. Já jsem málo mluvnej. No. Já jsem se chtěl... Vy totiž připravujete, o Evě připravujete teďka úplně, to je taková novinka, nevím, jestli se to ještě připravuje, nebo jestli už jako to je připravený. Ano. Film. Ano. K tomuhle výročí, to by se spíš měla připravit k tý mamince, ne? Když už je teda o tolik. Ta maminka by tam možná mohla i hrát. Že by ta, a ona tam nehraje. Uvidíme, jestli přivezeme ještě, ona je, no. Aleš Cibulka je tam vedoucí projektu. No. Informace, jsem vedoucí projektu. Vedoucí. Je vedoucí. To vy nevíte? Vedoucí projektu na Česká televize, a to je úžasná věc, chystá k 80. nám Evičky Pilarové celovečerní písničkový hraný film, který poběží v televizi, pište si, první sobotu v lednu, nevím, kolikátýho je. A je to úžasný, protože je to příběh takové stárnoucí, takové jako zralé dámy, na sklonku života, podzimu života, která... To je dobře, že jste vedoucí projektu, Aleši, zatím to máte výborný, tu anotaci máte... No to je úžasný, už rovnou, já jsem to teď měl napsat, to anotaci je tohle hezký, to si musím pamatovat, ale je krásný, že teďka dáváme dohromady osobnosti, které tam budou hrát, a je úžasný, že třeba odehrává se to, tak já vám to řeknu, ať se nemusíte koukat v tom lednu, plovárna, mimochodem nádherná plovárna Mšeno, prvorepubliková plovárna, krásné místo. A ta plovárna byla před lety rozdělena, protože tam proběhly určité jako restituce a každá polovina té plovárny patří někomu jinému, druhá polovina někomu jinému. A ta polovina prochází tím bazénem. Takže polovina plovárny patří rodině, jejíž hlavou je Jiřina Bohdalová. A druhá polovina plovárny Rudolf Hrušínský a Jarka Obermajerová, a ty lidi třeba jako plaveš bazénem, ale koupil si lístek jenom sem, takže nesmíš na druhou stranu. Vy jste tam plavali? My jsme tam byli na oblíce a oni ještě neměli vodu. Čili já už jsem tím bazénem chodil. Ale je krásný, že dáma, která žije v daleké cizině, se dozví, že ta plovárna takhle strašně skončila. Žije v New Yorku, protože je to taková jako dáma, spisovatelka, taková jako Jessica Fletcherová, a rozhodne se, že se vrátí zpátky do své vlasti. A protože každá ta rodina má svého, jedna ta rodina shodou okolností má vnučku, druhá vnuka, kteří spolu chodí, a ona se s nima domluví, že, a to se pare, koukněte, jak to dopadne, jako, ale bude to. No to nemůžete to tady utnout. No, ne. Co se s nima? No tak, různě. Je to různě. Tak, že ona přijde a tuhle tu mladou dvojici se s nima seznámí. Ona vlastně přijíždí na to místo, málo kdo už si pamatuje, že ona tam kdysi bývala. Mimochodem třeba jediná, a což je krásná role, Táně Kuchařová, Miss Světa, že jo, nejkrásnější dáma světa, ta hraje takovou mrchu, takovou opravdu krásnou Miss Světa, a ta jako jediná si kupuje každý den vstupenku od obou těch rodin, aha, a ostentativně si deku dává přesně na štorc a leží nohy tam, prsa tam. A jako jediná plave tím bazénem tam a zpátky po celý tí dílce. To je taková krásná postava, no, ta se vyplatí. No a nakonec ta Evička jakoby usmíří oba dva ty rody a končí to velkou svatbou. A ona zjistí určitou takovou jako věc, kterou celá ta léta v cizině netušila, a to je ten závěr toho filmu. V sobotu v lednu ve 20 hodin na ČT1. Zní to krásně a už je to krásné. A bude to hezký. Přijďte do Mšena, bude se tam točit v září, to bude velká legrace.
No ale Aleši, já jsem o vás si myslel, Pilarka je teda taky taková přední, to já vím, že jste velcí kamarádi, ale tam jako nějak od dětství jako spíš byla Petra jen u vás, ne? No to je to je jako srdeční, to je až jako... To je jako... Je tady nějaký psychiatr. To bych nutně, já jsem se několika psychiatrům svěřoval. Svěřoval. Co se týče Petrianů, a to teda opravdu jako několik psychiatrů díky mně je na léčení, protože... Tak já, když jsem se na vás připravoval, taky už jsem trošku sklouzával k maniodepresi, protože jak jsem to poslouchal, ty rozhovory voní, to, co vy voní říkáte. To je jako jeden z mála lidí, který... To je těžký případ. Já jsem se do ní zamiloval opravdu jako dítě. A kupoval jsem, že kdybyste viděli fotografii mého dětského pokojíku, to je opravdu uchylárna strašná, protože já jsem měl všechny její fotografie a všechny její plakáty, které tam byly, a teď jsem měl jako oblepený tam. Uměl jsem, umím do dneška všechny její písničky z paměti, všechno tohle, to jako, to byla strašná, já můžu jít kompletně od Motorestu až po těch současných. Já když jsem šel, to se nesmějte, to je strašný, když jsem šel do Prahy na školu, tak jsem si vybíral internát ne podle toho, abych to měl blízko do školy, ale blízko místu, kde bydlí Petra Janů. To už mi bylo 18. Tak a já jsem nechodil na první hodiny do školy, to byl přednes Miloš Hlavica, to jsou předměty, které já do dneška neumím. Já jsem chodil do Stavitelské ulice a tam jsem seděl a čekal jsem, až v 8 hodin bude Petra Janů venčit psa. A slintal jsem a koukal jsem na Petra Janů venčí psa. Pak byl krásný rok, kdy měla bohužel těžkou autonehodu a chodila v obedlí a chodila pomalejš. Tak jsem tak jako mohl na ní koukat, že to trvalo dvě. Jakože to bylo takový jako trvalejší. A pak vzpomínám si, že jednou, když jsem jako moderátor přijela do mého rodného města a šla zpívat na jeviště. To je chep. Vodchl taky, chodov. Ano, nejdůležitý je připravit se dobře na hosta. No to je. Tohle já mám takhle, prostě ta levá strana té republiky. Ale jsme tam. Jsme tam. A Petra, a mají to zpěvačky do dneška, že zpěvačka Petra to má, že do poslední chvíle žvíká, aby měla jakoby vlhko v úsech, aby se jí dobře zpívalo. A přišla, já jsem jí uvedl dáma a pána Petra Janu tohle a přicházel můj idol. A teď ona byla v zákulisí a měla tu žvejkačku jako a kam jí rychle, taky to nelípne někam jako tohleto a v té úplný zoufalosti mi ji vrazila do ruky. Ne! Aleši, ne! Tohle ne. Víte, jak byly krabičky, byly tam tavený sejry, taková ta umělá krabička. To neříkejte tohleto! A jiní lidi mají třeba na špendlíku napíchlýho třeba motýla nebo brvá. Já mám v té krabice do dneška doma žvíka. Ježišmarina! Co se dvoškojíbám? Žvíkačku Petry Janů. Je pravda, že nadávno jsem to někde říkal a jedna moje kamarádka pak mi říká v zákulisí, říká, hele, já jsem na tom právě, žvejkneš si někdy? Což je strašný. Což je moje další otázka, Aleš. Pozor, ale třeba ne, to čtvrté třídě základní školy jsem měl všechny desky a chybělo mi velký LPčko, už nejsem volná. A tenkrát LPčko 44 Kč a prostě se prodal ten náklad a už to bylo k dispozici, že jo? A Iveta Hudáková ho měla a řekla, že mi ho za 20 prodá, ale pod jednou podmínkou, že si vemu děti ve čtvrtý třídě na základce, že jo? Ta před revolucí, to bylo, jako myslím, Sametovou. Nevím, kdy to bylo. Tak samozřejmě řekla mi, dáš mi tu 20, ale vemeš si z té nástěnky špendlík a píchneš se do prstu tak, až ti poteče krev, abys dokázal, že ji miluješ. A já mám dodneška to LPčko, už nejsem volná, a ten vnitřek, ten papír je od krve, jak jsem dokazoval. A tu žvejkačku. Ale když jsem jí to potom Petře po letech říkal, tak málem se z toho zroutila psychicky úplně. Protože takovýho uchyláka prostě podařilo. To je jako není možný. A je jako ve chvíli, kdy jí mám třeba jako hosta, pan Župan je úplně skoprněný z toho, ale že já on je, víte, on je z Ukrajiny. To já vím. A oni tam mají zimu. No. Tak je rád, že je v teple, podle mě. Zima je tam v zimě, jenom ten je rád, že je tady s náma. No to je právě, no. Ty jsem to říkal.
A to je možná prostor pro další otázku. Ne, Aleši, tohle, víte, proč jsem se na tohle ptal, na tu Petru Janu? No, nevím. No, protože vy jste takovýhle chorobný, jako, ale i jako, trošičku tak jako ne, tak... Takhle, jako uchylák. Ne, Aleši, dáme si, chorobný ne jako uchylák, ale tak jako, že, jak to říct, to chtění je jako u tebe větší než jako u ostatní. Jako, v jakým slova smyslu? No já nevím, takhle, víš, proč se na to ptám? No to zní, to je hrozná pikanterie, proto jsem to ptám. Chtění je u mě větší než u ostatní. No tak Petra je... Posloucháš tam vzadu? Ne. Já jsem se, já nevím. No Petra, ale takhle ty jste měli s moderováním, že jo? Tak u tebe jako vždycky, když se tě někdo ptal, co chceš být, tak jako to vyprávění, že už jsi to chtěl být od malička, že jsi doma vysílal rodičům a že jsi potom dělal ten školní časopis. No. Ty jsi to jako, ty jsi takovej jako, takovej extrémistáš, jako ty. Ne, já jsem měnil svoje povolání, co jsem chtěl jakoby dělat, podle toho, co zrovna běželo v televizi za seriál. Já socialistický dítě, my jsme doma nedělali nic jiného, než nástěnky nebo koukali na televizi. A to nebylo jinak než u Šimků, to vím. No ne, to byla inteligentní rodina, my socialistická rodinka. Švihadlo ne. Udělala večer kaši Vlastu a bylo to hotové. Ale ne, tomu se říkalo Vlasta. Tomu se říkalo Vlasta. Kaše Vlasta. Znáte kaši Vlastu? No kaše Vlasta, no jistě, tam bylo to dítě na té titulní stránce, jako ta kaše Vlasta. To... Aha, to my už dneska takhle nepojmenováváme kaše v současnosti. Ale to není, že tak v té kaše jsme doma říkali Vlasta, ta kaše se jmenovala Vlasta. Vlasta se jmenovala. Prosím vás, je tady někdo, a ty jsem zadebila, tady byla kaše Vlasta, pamatujete si? Tam bylo to přiblblý dítě na tom titulu a kaše Vlasta. Aleši, to víte, že jo? Pojďme k tomu, co ten, pojďme k tomu moderování, to já vám to věřím. Nezná kaši Vlasta. Michal ti řekne, že kaše Vlasta aspoň taky, to, ne, teď aspoň, už je tam jiný dítě, protože to bylo takový socialistický. To uvolní dítě. Za chvíli to vaše místo moderátorský no, pro mladý. Se dnes, no jistě se já už budu jenom na těch kaších. No, takže... To bude zas titulek zítra. Cibulka v tom má kaši. No, kašičky, a na co ses to ptal? No, kaše vás tam mě tak rozrušila. No, na to moderování. Na to moderování, že už od malička. Podle těch seriálů. Podle seriálů. No, děkuju za připomenutí, na co nepřijdu sám, to taky nevím. Ale je fakt, že jako dítě jsem to hltal, ty seriály, a běžela nemocnice na kraji města. A já, jestli jako, když jsem viděl doktorku Čeňkovou, tak prostě to bylo úplně, a já jsem, to ještě nebylo povolání, ale já si vzpomínám, že ten seriál a hodně tam bylo jako o umělým kyčelním kloubu, že jo. A já jako dítě zřejmě, socialistické dítě ze Sokolova nebo ze Sokolovska, jsem přišel na to, že není nic lepšího, než umělý kyčelní kloub. A když jsem jako dítě psal Ježíškovi, tak jsem psal, milý Ježíšku, přál bych si umělý kyčelní kloub. Což se mi brzo splní, ano, tady pán má pravdu. Ještě pár let a budu ho mít. A potom běžel seriál My všichni školou povinní. A tam, že jo, najednou... Takový retro pro mě trošku. No retro jsou no, filmy no, pro paměti. Dneska už to jsou filmy o podpravě. Tenkrát to byla novinka, my to hltali. A tam byl ten učitel Karfík, že jo, Karfiol, co hrál Mirek Ladika. A ten byl ten učitel a to se mi zalíbilo. A já jsem říkal, a budu učitel. A první věc, kterou jsem jako proto udělal, že jsem šel v chodově do obuvy a koupil jsem si stejný kozačky, jaký on tam nosil. A když všichni jako ze třídy šli domů, tak já jsem zůstal sám v té třídě ve škole a v těch kozačkách jsem si zkoušel jako tu první hodinu. Říkám, milí žáci, jsem váš nový profesor, jako to, co jsem si zkoušel. Opravdu. A potom ale přišel další seriál a to bylo to, ty už nebudeš pamatovat, Chlapci a chlapy. Chlapci a chlapy a tam byl postava, kterou hrál Kamil Halbich a byl politruk. A to jsem říkal, to se mi líbí, budu politruk. Politruk se mi moc líbil, pak ho tam tak jako všichni poslouk. A pak se to nějak zvrtlo a dělám to, co dělám, no. Abych to vzal v kopce. Takhle, já jsem se ptal, to jsem teď již, moje jako další otázka měla navazovat na tu Petru Janu, ale my jsme se zase přesli úplně, no to je jedno, jsme furt u toho takového. To já jsem, Aleši, jestli pak víte od dětství, kým já jsem jakoby to... Chtěl bejt. No, koho já jsem měl za to. Jsi hrál hokej, tak nějaký. Ne, ne, tohle přeskočme. To vůbec ne. Po hokeji už. Po hokeji? Pozor, já jsem hrál hokej 15 let, ale předtím, než jsem hrál hokej, tak už jsem ve školce, ve družině,
na pódiu, Aleš, já vám to říkám, že jste byl hloupej, ale já spíš si nemůžu, spíš jako hledám slova. Na pódiu ve družině jsem si posadil všechny, tam tady u nás v Malšově Lhotě kousek to je. Jako lidi? A, jako, ne, jako ty moje kamarády. Já jsem si stavil plišaky takhle. No a já už jsem měl živý ve školce. Živý, a takhle jsem si je vychoval a chodí na mě do dneška. A já jsem opravdu jako, já nevím, jak jako tehdy, já jsem prostě ze začátku jako hrál tak jako divadlo, ale hrál jsem ho sám, to bylo divný. Já jsem tam byl sám, a hrál jsem všechno sám, s rukou a tak. A potom jsem prosím vás, ve školce, s rukou. Já jsem myslel, že už jsi v době puberty. Ne. Aleši, teda od vás je tohle ale zrovna opravdu uchylárna, jako. Po tom, co jsem tady vyprávěl už... Tohle, kdyby mi řekl vetchý, tak řeknu dobrý, ale... Ale to, já to budu vyprávět. No. Cibulka mi říkal, co to je ruka v pubertě, no. Ne, pojďme od toho, já jsem... Ale asi divadlo, no tak. Já po to... to představení končilo happy endem. Já chci říct, většinou Happy Mealem, my jsme potom jezdili do McDonaldu, mě za to rodiče brali do McDonaldu, potom víte, co je McDonald, Aleš? To vím, něco jako KFC. Prakticky, a já jsem potom plynule přešel do moderování. Jo. A zamluval jsem se do vás. Ale já vím, že tam je Michal, tak já zase otázku. Já jsem fascinován, páči, jsem ještě nezažil nikoho, kdo by si ke svému coming outu sezval prostě publik. Svěř se mi. No ne, já jsem dělal hrozný věci. Já jsem dělal možná dělal pauzu, nebo já nevím. Teď ne, teď jsem v tom. Ale ne se mnou. Já jsem jenom zvědavý, až budeš zvát Michala, jestli tam ještě bude. Jestli už není na cestě do Prahy. Ne, ale k Michalovi mám zase jakoby jiný vztah. Ježiši Kriste. Polská trojka. No pije. Ten moment. Já ti do toho nejde. Prosím vás, už klid. Nejdřív vy s tou rukou. Ty, jako poznámka švédská trojka v tomhle. Ruská. A co máte proti Vladimírovi? Postavil ty koně. Jaký koně? To trojstřeží. Prosím vás. To se vystří. Jeden kusa, dva cvále. Teď mi nikdo neuvěří, že si vás vychovávám od školky. Tohle, až se vystřihal, tak tam zbyde úvod a závěr. Ale kde jsme to skončili? Hovořili to v tobě, no začal si tady se svou 13. komnatou. Já jako, Aleši, takhle, snídaní s novou tu si nepamatuju. Takový ty jako prvotnější ty si nepamatuju, ale já si velmi dobře pamatuju. Já jsem se zamiloval teda zejména do tobogánu. No ano. A to jsem jako úplně jako v těch 10 letech třeba... Já jsem měl jako kamarádů třeba tak... 4-5 kamarádů jsem měl v ulici a já jsem vždycky, i můj bracha, on tady dneska sedí a já jsem si je doma v tom pokojičku, já jsem takhle dal 4 židle. Ano. A normálně byl přímý přenos. Z mého pokojičku v Plotištích. Každý týden jsem vysílal, a já, víte, to je úplně chorobný, já jsem někde slyšel s tebou rozhovor, že děláte 2 díly za sebou. Jo, aby to bylo levnější, tehdy jste dělali 2 díly za sebou. To bylo Sejdeme se na cibulce. Co jsem řekl, tobogán, o tobogánu potom. Sejdeme ano. se na cibulce, ano. 2 díly se točí, aby to bylo levnější ta výroba. Ano. Ty kamarádi měli to se mnou těžký. Museli jsme taky dělat 2 díly za sebou, abychom to uvysílali. Já jsem to posílal na Barandov, nevím, jestli to pouštěli. No teď je tam velká nouze, možná to pustí pan. Teď už dávají všechno. No a potom samozřejmě, já jsem tak to měl, jako potom jsem psal knížky. Já nejdřív o mých kamarádech. A dělal jsem z nich hvězdy. Abych psal jako vy, jako
nebyly to teda prvorepublikové hvězdy, ale třeba měli jsme výborného Zdeňka Macatku jsme měli v ulici a ten se zajímal o auta, no a už jsem o něm psal knížku. To je úžasný Macatka. Macatka. Ne, já jsem konsternován. No, a potom přišel ten tobogán, potom jsem začal to, už jsem byl teda jako starší. A víte co, mě se, když už jsem byl takhle starší a začal jsem to chápat, prý v dětství jsem řekl původně úžasnou větu, oni se mě ptali, a ty by, kdo bys chtěl být? A jsem říkal, jako cibulka. Jako dítě, jako cibulka. A oni se ptali, a proč? Protože je upovídaný jako já. No a pozor, to jsem si krásně vybral, já jsem totiž měl dojem, že moderátor je ten, kde je upovídaný. A potom, když jsem začal, poslouchat ten tobogán v těch 15-16, a úplně jako jsem, prostě to byl svátek, já jsem se to učil, já jsem to poslouchal a vždycky jsem se opravdu jako, úplně jsem si říkal, to by bylo mít takový jako pořad. No a potom, rok zpátky, ano, jsem se tam dostal. Do tobogánu. K Alešu. Takže tohle je i pro mě dneska, Aleši, jako opravdu, to je sen, já už nepotřebuji nikam dát. Já jsem si tady splnil všechno, já to končím, dneska to je poslední díl, potom to tady zabalíme a jdeme do háje. Škoda, že jsem nežvíkal, dal bych ti svůj žvíkat. Ne, jako opravdu. Tak to je, já vůbec něco na to mám říct, takový, jako to je... To je dojí, ano, neplačte, paní, já to snažím se to zadržet, ale... No třeba, mohl byste mi nabídnout společný pořad? To zase jako pozor. Tak to je jako hezký, jako dělej si to tady, někde si to, jako rozumíš, tady si... To tady šudlej fadel, ale ještě pozor, takový zase, jako ne, ještě tu hypotéku musíme chvilku splácet. Jasně. Jo? Takovýhle mladý, talentovaný, ty mám nejradši. Ne, to... Jo. Ne, ono to přijde, mluví to třema jazykama, pane župane, mluví to třema jazykama, umí to tabulky v Excelu a jako, a já tam sedím jak stará krávka. To mluvíte v... Ne, tyhle ty já mladý... umím jenom česky. A Excel mi nejde. Tak to jsem v klidu, tak to je dobrý. Ale tyhle, tohle je plná televize a plný rádio je těch mladých dramaturgů a těchhletěch a vždycky pošlete seznam hostů. A já otevřu Word a umím teda jako, umím připojit jako do pošty Wordovej soubor. No vidíte, asi mám bych... I písmo měním, jako větší menší. Už umím i žlutý, červený a tak. A oni pošlete tabulku v Excelu. A já říkám, nevím tabulku v Excelu, za tady bude Pilarka, pak bude tenhle. Oni všichni to umí v Excelu, ale prd je napadné, jako jo. Oni to všichni umí takhle udělat. Já mám zase nápad, já umím jenom ten Word. Tak proto říkám tyhle ty mladí, co přijde a říká, zeptám se o francouzsky, tenhle ten vztah v té televizi, on tý vědě rozumí, ty cizí jazyky umí, má Stavno. 2 metry, vypadá jak vypadá, no to je strašný. Vztah je, víte, no, ten je tak neskutečně naspeedovaný, to já nikdy nemám šanci, jako se tam dostat. Já vůbec nevím třeba o čem mluví. Já taky ne. No, ale hezky, no. Ale... No. To je prostě, znáte proto mám rád, když je tam klepetko, jak se tam si řeknu, to je kobliha, tam sedí, jako tohle to něco povídá a vím, co se děje. Kobliha to taky tam nemůžem nechat. Jak to? To už je dneska politická narážka. To není politická narážka, když to je moderátor. Jo, o politice se nesmí mluvit, tak já vám něco řeknu. Ne, ale... Já si myslím, že kobliha byla strop naší politické debaty dneska. Výborně. No, každopádně promyslete si to, já na vás nechci tlačit, ale tobogán se vysílá každý týden. Já takhle viděl jsem dneska, že už jste třeba jako unavený docela z toho, jak jste přijel, tak mě napadlo, že třeba bychom se mohli střídat, že jako jeden týden bych byl já, druhý týden, anebo ze začátku, že už jsme byli spolu a potom byste jako, no, tak bychom se jako točili. No, moderovat ve dvojici je vůbec nejhorší. Ale víte, my, že jo. Tak to já bych to odmoderoval i sám, když tak. Ale to si tady moderujte třeba v obden. Klidně. Mě napadlo, že bychom my mohli dělat vlastně spolu ve dvou jenom. My bychom nemuseli mít ani hosty. Já mám taky plno nápadů, no. Ale tak... Víš, že bychom nemuseli mít hosty, jako taková veselá komická dvojice. Nechám si to projít hlavou, až ke stáru potom, ano, tak to bude. Ke stáru, jak dlouho chcete ještě čekat, Aleši? Jak dlouho chcete ještě žít? Jak dlouho chcete ještě... No a teďka se dostáváme k tomu,
už taky musíme se pozvat někoho další, ale ještě předtím. Já si myslím, že Michal už se blíží někde k IKEA. To uděláme přes telefon. To přes telefon, jasně no. Víte co, vy znamení jste, jenom teďka znamení, ale ještě nechci žádný výklad z věrokruhu, nic takového, jenom mě řekněte znamení, jaký jste. Beram. Ne. Skopec. Ano. A skopci... To je rozdíl, to je to tež. To je to tež. Beran a skopec. Já jsem taky Beran. Ano, jo, Beran a skopec. Jo, máte pravdu, Beran a skopec je. A jo, no to mě vůbec... No jasně. V tuhle chvíli tohle já vždycky miluju, když prostě jako moderátor odhalí nějakou takovouhle drobností, že je blbej. A vždycky jako já miluju, jako, jak z toho vybruslí. Já naštěstí brusli to umím, takže teďka je ta příležitost z toho dostat. To bylo docela vtip. To bylo podle mě jako nejlepší vtip za tuhle půlku, no ale... Tohle. Děkuji, Aničko. Pani mám... vás buď to dobře zná, nebo jí stačí málo. Aleši, ano. Vy jste skopec. Ano. A protože jste skopec, tak jak jste hnedka dobro vidět, tak jsem se vás zeptal na snídaní znovu, hnedka jste trefil ten datum. Vy to máte takhle všechno zaznamenané, je to tak? My skopci teda, já mám v hlavě opravdu datumy, počty, všechno. Já mám a nikdo, Michal se zavěděl legraci, že já si píšu do diáře, všechno, všechno. I toaletu takhle třeba? Jako kdy chodí? No. Ne, to jako tak úplně jako přesně nevím, no denně, tak nějaké někdy víckrát. A teď jsem včera měl melouna, tak chodím častěji, ale já mám v diáři úplně všechno, protože já potřebuju mít jasno. Teď jsem koukal a jsem říkal předevčírem, hele, je to 8 let, co jsme daně Sisloví dali se skok padákem. V sobotu byl Mezinárodní den sádrových trpaslíků, anebo otevřu diář. A teď jsem zrovna byl, něco jsem domlouval s panem doktorem Honzákem, že děláme na takovým projektu. A on říká, je, ty už tam něco máš? A já jsem říkal, ty tam máš celý den popsaný. Já jsem říkal, nejo, tady mám napsáno, že ráno ve 3.30 se potopil Titanic, protože den předem ve 23.40 narazil do ledovce. A říkal, a proč to máš v diáři? A já jsem říkal, potřebuji vědět, jako ten den otevřu diář, kdo má narozeniny, kdo kdy zemřel, kdo kdy se narodil, potřebujete jako... Potřebujete to vědět? No jistě. No a víte, já tady mám takový zvyk, to teda jako tak si bych řekl, že to je taková jako... Takový jako, je to lepší než tohle třeba ve vašich pořadech. Já dávám těm hostům jako takový úkol vždycky, nějaký. Jo. Jako inteligenční, takovej nebo způsob. Inteligentní, pokud jo, možná. Inteligentní, no. Ne, víte, já si vemu si na to tak. Ano. Já si to z hlavy nepamatuju. Ale... Teď se ukážu, jak já jsem dobej. To jsou takové, já jsem si připravil schválně seznam takových jako nejdůležitějších, bych řekl, datumů u nás. Já to takhle přeložím, nevidíte to? Není to vidět přes to? Ne, bohužel ani já to nevidím. Nevidíte to? Nekoukejte tam. Jako historický? No, co koukáte? No, jako historický. Pane župane, napovídejte. Ne, Michal je v zákulisí, ten mi bude napojit, to je chodící encyklopedie, ten ví všechno. Ale prosím vás, nechte toho, vy se tady takhle to skromnost stranou. Jo, ježišmarja. No. Když jsem se narodil, to ne, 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 prosím vás. Matně dohromady. Takovýhle jednoduchý otázky, ale já jsem si teda připravil, když říkáte, že jste na to jako opravdu takový, jako na všechno. No, teď jsem teda si udělal jako antré. Bindlich. No. Tak, bitva na Bílý hoře byla kdy? 1620. 8. Ne, 14. Pardon, já jsem zapomněl říct, prosím vás, ještě není volná konverzace. Teďka tady Aleš Cibulka Skopec. Já tak dostanu, prostě v zákulisí je Michal, který prostě tu historii opravdu měl, já dělám jako, že jsem jako za chytrýho. A... Nevíte. Co? Ne, nic. Tady už opravdu vidíte, co děláte, teď tady mluví, kdo chce. A nemůže už přijít, my jsme jako rodina, ne. Se radíme 20 let, já jsem úplně vymazaný. Aleši, teď vás budu trápit. 16, kdybyste mě vzal do pozadu, tohle jsme 14. mohli přeskočit. A víte, kdybyste mě vzal do pozadu, jsem teďka říkal. Ještě, před chvílí jsem ještě drobně uvažoval, že bych tě ještě někdy do toho toho No, tak to uznáme. Kolik? 1620. 1620, no, no ale to nevím, se neví úplně přesně. No stop. Den české státnosti? 28. října. Svatý Václav je 28. září a 28. října. A den české státnosti je několik. Den český, no ne.
Konkrétně Den české státnosti. Název, který je den, který má název Den české státnosti. No tak 1. ledna je vznik České republiky, ne. 28. září je svatý Václav, 28. října potom vznik republiky. To byl chyták, ano, je jich několik. Výborně, to byl chyták. Nás tvůrce cibulkova kalendáře nebudeš jako... No proto to máte, no jistě. Pozor. Práce 1. května. To byly takový zahřívací zkoušky, jo? Já doma dostanu. Teď to bude těžší. 16.20. To nevadí. Světový den kachliček. Světový den kachliček. Co normálně kachle mají normálně svátek. To já vím, já to musím jako odvodit do toho dne toho těch sádrových trpaslíků. Kachličky to bude na podzim nějaký takový jako 4. listopadu. To ne. Tak ty sádrový trpaslíky víte? Ty sádrový trpaslíci byly teď v sobotu. Tedy? Ale nevím, kolikrát jeho bylo. 21.6. 21.6. Tak kachličky jsou teď taky nějaké. Ne, kachličky jsou 21.5. Pátý. To je měsíc, přesně měsíc zpátky. Měsíc zpátky kachličky, no, to jsme dali koupelnu. Tak to, no. Ovšem pozor, Aleši, teď už jdeme do tuhýho finále. Nebo semifinále. Ano. A to jsem ani nevěděl, že tenhle mezinárodní den je. Mezinárodní den. Československého přátelství. To ne, to vím. Ne. To bude pak tady na vladí. Mezinárodní. No tak prosím, no, vás, semifinále. Mezinárodní den nulové tolerance ženské obřízce. No to je. To víte, že jo? To byste měli vědět. Já teda nevím, co to je ani. Nebo je. Já ani si netroufám to vůbec představovat, co se tam ale jako, jo, jako tak to si dovedu, ale to je nějak prostě z jara. Čili... To je dobrá myšlenka. Nějak konec března... To je už daleko, to už je daleko. 20. března. To už je daleko. Ne? Takže v lednu. Takže mezi. Takže únor nějaký takový. No, je vítězný únor, takovej to. To zase víš, co to Aleši, je? Aleši, to já vím, co je vítězný únor. 6. druhý. Šestý. Ale dobrý, šestý, skoro jo. To má svátek Boženka tam někde, no. Na to jsem se neptal. Tady, já nejmám, když něco vím, tak to prodám. A pozor, poslední finálová otázka. To vůbec jak odcházím. Světový den, to zase souvisí se ženama, bez kalhotek. Bez kalhotek. No koukám, že dneska. Přesně tak, to je dneska. Nevzal kalhotky. Ano. Podle toho nevíte. No, abyste koukala někam do přední zady. No, no. Já jsem si jste koukala na toho plešatýho pána? No. Říkal, proč nemá kalhotky? Protože je světový den bez kalhotek. Počkej, takže to znamená... A, dneska je, a co je důležité, dneska je to 10 let, kdy umřel Michael Jackson. Je ten... On umřel v noci a dneska jsme byli... A já si myslel, že jste dobrý na hradu, Aleši, no, nic. Ale vím, kdy to tak jako víte, pustil. Víte zhruba, no. Ale teda mě napadlo, když ty kalhotky, víte to, myslíte, že to platí jako pro krtečka? Jako světový bez kalhotek, jako? To já nevím, to je, no proto... Že by okopával, jako by krtek a kalhotka přišel. No bez kalhotek přišel. No, ale je pravda, že tohleto, a to mě napadá, že kdysi byl v České televizi pořad, který... Pan Župan si odchází sundat kalhotky. To je... V pořádku, on má za půl minuty vstup. Ale oni taky. Ne, ale oni chudák neví, že jak časově i to bře se neměli jinde, tak neví, že u nich je to až za měsíc. To byl takový vtip pro nás starších. To je hudební virtuos. No? Světově uznávaný. Hudební skladatel. Já mu to neberu, ale proč teda nehraje? To nemůžete to na něj můžu... takhle bez kalhotek, on se urazil. To můžu tvrdit, že jsem saxofonista, i když ty, co se těch nástrojů týká, tak... To je něco mezi trombonem a saxofonem. Pánové!
jednou! Já jsem vás jenom chtěl vidět, to je krásný. Ahoj! Ty jsi, no, jsi jednou. Jo, no. Ty jsi slyšel i tu Bílou horu. To já jsem slyšel, já než to uvedu na pravou míru, to bude něco hroznýho. Proto bude přestát. Já jsem slyšel tu mateřskou školku, kalhotky, tyhle ty záležitosti, no to... Vy? Ne. Ta a ta. Ta vedle. Hezky, hezky. A já tak jsem si právě, a nejhorší je, člověk jako moderátor si říká, teď už by měl přijít další. Teď jo, já jsem si říkal, je první půlka, už by měla být pauza, že jo, a druhý host pořád nic. Podle mě jsme na konci druhý půlky, ale... No, je to pravda. Župan mě ještě jednou přivede, já si vás jednou chtěl vidět. Tak pokračujte. My ti to nechceme nějak rozrušovat, tu tvojí tučo, ale... Ale ještě, to si myslím, že se nestalo. Ne, to si... Prosím vás, stopněte kam... Vladimíre, může... pojďte se. Mám záležet třetí půjčku. Nejo, vy jste to tady převzal nebo co? Vy už zase jdem, je vás tady, je! Ale dobrý den. Dobrý den. Moderuje to tady někdo, prosím vás? To jsem já, Michale, dobrý den. A, vy jste? Já vás, já, to je jedno. To je jedno. No, to by, ahoj, já si myslím, že to je úplně jedno, kdo jsem já tady. To bude Vítek. Ano, já jsem, ano. Ale teď to vypadá, že jsem se vám vnutil do hovoru. Tak řekni, že jsi šel kolem a jako tak. Jsi šel náhodou, tady někdo. Náhodou kolem v Hradci, takhle člověk občas jde. Ano. Moderuje, občas se pokouší na něco zeptat. Ne, ale... Vladimíre, mohl ale byste... má vkus jako dítě, má idol taky. Jo, tak je to. Já jsem vás vzadu poslouchal, bylo to výborný, akorát nevím, jestli ty lidi chudáci mají čas jako do 11 nebo do půlnoci. Tady je dneska festival, zítra končí, ne? Tak je ještě noc mladá a jistě jinde se dějou zajímavý věci. Neplatí, a proč já tady? Já proč já tam sedím? A abyste mě přivedl. Aha. Já? Aby vy přijechal se mnou. Vy paní Májetě, Marusky? Da? Karašo. Vladimír. Vy jdete hrát tečka. A kdy? Tečka! Teď jdete hrát. Tak já ohlášte, já jdu vši jednou. Ale vy fuď s tím hlášením, já už jsem vás třikrát ohlásil. Vy jste nezahrál nic ještě. Ale je krásný, rozhodně musí šetřit a říkají, tak máme míň a míň hostů, kdyby zaměstnali tebe, tak ušetří nejvíc. Protože ty jsi na to moderování tak nadržený, že to budeš dělat zadarmo a nebudeš potřebovat ani hosty. A když nebo bude chodit pan Župan, ten pak pede v poledne domů a jí se tam to piano ani nemusí tady, vozit. Vy jste tady mluvili o těch rekordech. Já jsem se ještě nedostal ke svou. Vzpomínkách. Pánové, jste žabaři, protože 18. ledna 1994 jsem já se svým spolužákem Honzou Dolanským poprvé moderovali v České televizi Vegu v přímém přenosu. Ale... Pamětníci jistě pamatujete Magiony, Vegy, takový tyhle ty pořady. Člověk to miloval jako dítě. A nás Jirka Chalupa vybral jako moderátory. My jsme moderovali tenhle ten pořad živě. A to bylo v době, kdy samozřejmě koukali na televizi úplně jiný počty diváků než dneska, že jo. Takže my jsme tenkrát si připadali s tím Honzou jako absolutní hvězdy, protože ta Vega v 5 odpoledne měla sledovanost asi 3,5 milionu lidí, že jo. To už dneska žádný pořad nemá. Takže toliko k těm vzpomínkám, že i já mám takový. A prvním hostem byl náš profesor Ladislav Frej, a to je pro Vítka. A my jsme se s tím Honzou ptali, jak to jako máme moderovat, jak se to dělá ta profese. A on řekl důležitou věc, že ten moderátor tam není od toho, aby furt mluvil. Ten moderátor je hlavně od toho, aby poslouchal. No mě to neříkal. Já vím. A to je pravda, kterou si od té doby těch 20 let, nebo 25 let. Pamatuju a říkám si, ne, moderátor ten se nemá exhibovat, ten má dostat z těch svých hostů maximum a těm má dát prostor. Takže ta... Michale, já jsem vás měl rád. A já jsem tě zamiloval dneska. A my si taky už tykáme, pokud jo. Tak. Ty jsi mě zamiloval dneska. No jasně. Ale víš, co já vzadu vyřídil větší telefonáty. Noviny jsem si přečet. Na novinkách zprávy, diskuze, koblihy, všechno vy. Dejte se. Aleši, 16.20, bílá hra. No jo, no. Vladimír. Mistře, vy jste ještě nám nezahrál dneska. Já nemůžu, já proč tady přišel? Aleši, ohlas. Dámy a pánové, tohle všecko bude, no to je krásný. Já už tady na to seru dneska. Dejte mi ten... Vladimíre, teď už, pane bože, teď vy byste mohl být náš děda tady všech. Ježiš. Tvůj praděda. Tak. A teď? Ohlaste to.
Počkej, a to bude jak na začátku ten úvod, zase dlouhý. Já tam mám rozečtený dlouhý článek v Reflexu. Že bych... Vladimíre, kam jdete? Kam jdete? Tak já vás pohlásím, tak jdete k pijánu teda. Ano! Dobře. Ale až ho ohlásíš, jdete k pijánu. To je umělec. A jdete okolo nebo... Kde je sakru? Rodo. Vladimír Župan. No! Sedím. Michal, mám prvět. Ano. Vladí... Jste mě zachránil, Vladimíre. No. Mistře, z vaší tváře se zračí, že začnete Rachmaninovem, že? Pak bych prdnul jednoho lista. Vy byste vyprdnul list. Nechte hrát umělce chvilku, pánové. Třetí
Felix Mendelssohn. No, vidíš. To správně. Bartoldi. Felix Melden. Felix Bartoldi. Na vás. Chcete pauzu, nebo máme pokračovat dál? Chcete pokračovat. To chtějí mít radši rychle za sebou. Tak, dotaz číslo 2. Kdo to bude vysvětlit paní do bufetu, která tam čeká? Vladimír, to asi spadne na vás. No. Dobře. Že by měl Vladimír dělat v bufetu? To ne, toho to nedám. To jistě. To by byla souhra rukou. Ne, to by byla škoda, ne. Dobrý den, co si dáte? Jo, jo. Jsem oprášil trošku ruštinu. Ale je dobrý, že jo, privet. Jo, chrašo, chrašo. No, šum tě privet. A jo, jak privet, ne, chrašo. Aha, já jsem to. To byl za hodinu, krajice. No. Dobře mě přived, dobře. Jo, krásně. Nádhera to byla, ano. Krásně. Perfektní. Perfect. Mimo jiné, i kromě Vladimíra Župana, který tady teď zazářil, co na to říkáte, pánové? Ježiši, tohle já. Tohle já obdivuju. Kdo tohle to umí? Já jsem se pokoušel kdysi trošičku o piano, samozřejmě i obligátně to člověk na konzervatoři měl jako povinný nástroj první 3 roky i na tom dramatickém oddělení, ale nikdy jsem tedy nedosáhl těchto kvalit a obdivuju to a miluju, když umí někdo takhle hrábnout do kláves. Nechtěl mě brát. Nechtěl? Já, on chtěl peníze, aby ještě zaplatil. Zaplatil a bych si zahrál. Vy teď říkali, že ty ukrajinský klavíristi budou dostávat víc? Za skladbu, za hodinu. No. Ne. No jo. No jistě. A kde to říkal? No zedníci už to budou mít teď. No jistě. Na řadě jsou klavíristi. No. To přijde všechno. Malá čela no. Se postará. Ano. No, prosím vás. Taková... Říkal to babič. Říkal. Kde my nemůžeme, to se točí. Já doufám. Ne, takže výborný, takže obdivuju, když takhle někdo tohleto umí, je to krásný, krásný. Je to práce. Nádhera, ano, nádhera. Krásný. Je to moc krásný, každopádně já jsem chtěl říct, že kromě toho, že jste nám tady nádherně zahrál, tak přišel taky Michal Jagelka, kterého jsem... Ne, já ho privět! Ne, když tam kdo teď seděl a čet ty noviny. Já už za doprovodu Vladimíra Župana. Ne klavírního, za doprovodu. Tá, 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 tá,
točí jak dneska dva díly. Jede autobus ve 20. A musím na nádraží nějak vstupovat. Mě napadlo i Jagelka v Županu. Jako jablka v Županu. Ano. Jo. A dnes přišel Jagelka v Županu. Ano. S Županem. Ano. Ježíš, to bylo tak těžký, než jsme řekli, že přišel. No každopádně, je tady, já jsem moc rád. Jste tady dlouho docela. Jste tady dlouho. Ať už přijdem. Ano, prosím. My už zase jdem, Župane, no. Tak jdem. Sedni si, to má připravený. Jo, to si ten papír a tady. Ještě než přejdeme dál, tak bych si vyjasnil pár věcí. Vladimíre, vy jste tady 100% naposledy, to je jisté. To jediný, co bych zachoval! Je dobře. Kdo to vykřik? Vy jste tady taky naposledy. Já to tady teď rozmasakruji. Samozřejmě humor. A my uděláme revoluční pořad a my dva s panem Županem se tady s vámi budeme mít divat. Budou tady jen moderátoři, kteří to dostudovali. Ano. Do co bych se vás zeptal? Ne, samozřejmě, já jsem moc rád, že tady Vladimír je, tohle je všechno humor. Můžu říct, že za tu krátkou dobu, co se s Vladimírem známe, tak jsme už jako docela dobří přátelé. Nevypadá. Tak já jsem, já... Neskrývejte své nadšení. Jo. Pro mě, tak... Jak Čeputová u Zemana. Já se taky tak tvářila, že jo? Prosím vás, vy tady na sebe pak nechte kontakt, vy budete host příští. No ale každopádně, takže tohle je všechno legrace, jsem moc rád, že tady jste. Hrajete nádherně, obdivujeme to všichni, to jako opravdu klubou dolů. A Župan dolů. Župan dolů. Župan dolů. A teďka, abychom se dostali, tak já si myslím, že vy už to moc neřeknete, pane. Ne, já. Tady si štafetový kolik se vzal tady pan z Ukrajina, teďka už se nikdo nedostane ke slovu. Já mlču furt, mlču. Vy jste vyloženě mlčenlivý typ, Vladimír. No to jo. Mě fakt propadne ta místenka. Přátelé, Michal Jagelka. Michale, já jsem to měl tak vymyšlený, že řeknu prostě, to je ten Leonardo, a proč se otáčíte? Abych ho viděl. Abyste ho, no teď vy se málo vidíte. No, teď, jo. Mě vidíte po roce a tady s Michalem, se kterým jste jel 100 kilometrů, jsem teď, ale tak se otočte. Ne 100 kilometrů. Já stejně si myslím, že se otáčíte na Vladimíra. Máme to peresevní? Ne, vy si určitě nepřesedávejte, vy už nic nedělejte, prosím. Vy už seďte chvíli. Vladimír, napijem se na to. Aspoň vodu nám dá. Stakan. Ne, ukrajinská vodka, speciálně pro dnešní vydání, aby jsme to přežili. Já už jsem na tu otázku tak zvědavý. Já taky. Vy jste jenom jak promluvil několikrát, tak jste zaregistrovali, že ten hlas od někud znáte. Komu ten hlas přijde povědomí? Tady jeden. Tak Michale. Druhej. To je jako nic moc. Já tam nevidím do toho, tady kdybychom trošku viděli, já ani nevidím kam. Můžete nám rozsvítit trošku sál, zvedněte ruku. Kdo... Jo, jsou tam, sympatiáci, jsou tam, ale znáte... tam není vy tady taky mladé. Ale dobrý večer vás tady je. No hele, to je nádherný, tam bylo zase co. Jo, tak. Michale, teďka to zkusíme jinak. Kdo z vás viděl Titanic? Zvedněte ruku. Jenom Aleš má přesné záznamy, kdy narazil do ledovce. Přesně. A nikdo jiný. Ano. Samozřejmě bylo myšleno ten film, tak tam, jako, nebo tak to je takový asi jako, když se řekne český Leonardo DiCaprio, tak je to automaticky spojeno s tebou, si myslím. A ten Titanic je takový jako furt asi nejznámější, když ten Leonardo má spoustu dobrých filmů, tak je takový, tak samozřejmě už se vám to teda, teďka si myslím, že se vám to jako spojilo, ne? Tak zkus jenom, pamatuješ nějakou, já vím, že to je blbý, když to nabere jako rychločte, ale nějakou... Já nerychločtu, já dabuju. Je to je blbý, když ten daber dabuje, tak teď zkus nějakou, prosím...
I cenu za to mám, takže... No ano, ne, on za to má cenu, a teď už nám řekni ten úryvek. A co, jako kousek ty tak? Nějaký, no. No zavřete si oči, zavřete si oči. Jo, tak... Představte si Leonarda. Co jste říkala? Co jste říkala? Zavřete oči, odcházím, to je film. Nemusíte odcházet, jenom zavřete oči. Ale ne, že by odcházet, a to je vtip pro nás starý. A ty chceš prostě jako otřepanou, jako jak to tak jako vypadá? No tak aby to třeba někomu jako, aby si řekl, jo, zavřete si oči. No tak dobře, když by diváci zavřeli úplně teda oči, jo. Zavřete oči. Tak takhle jak tam byla ta aurora, jak jsme tomu říkali. Ale možná to, to bychom ale možná mohli udělat jako živě, že by nemuseli zavírat oči. A tak jak chtěj, tak jak tam stojí vepředu, že jo, tak oni říká, Rose, když skočíš ty, tak skočím já. Jo, tak to je ta, ale já si myslím, že mnohem zajímavější je. Jak jsme tam dabovali ty erotické scény. Jo. Ano, no to by nás zajímalo. No. Představte si Jagelka s Ješkovou. My se známe síťou od dramatického kroužku. Jitka Ješková dělala to. Jitka Ješková dělala Kate Winslet. A jí bylo 13, mě 15, nevím kolik. A byli jsme spolu v dramaťáku, pak v jednom ročníku. A teď si představte ty dva cyniky, jak jsou v tom studiu. Mají to cigáro, říkají, hele, Jitko, tak bychom to měli natočit, viď, jo. Kde máš být v 5? Je, já musím být 6 už tam v dalším studiu. Dobrý. Sednou si vedle sebe, pojď jakože ta Jitka. Ne, Jitku by vám mohl dělat Vladimír. Nebo dobře, Vladimír. Já bych to udělal tak. Ty dva se na sebe vůbec nedívají, jo? Vůbec se neviděj. Ta největší zamilovaná scéna v tom autě, jo? Teď si představuji, típli to cigáro, že jo? Tenkrát jsme ještě kouřili. Tam běží ten film, teď já už taky pedlice vidím, takže ty brejle, že jo? Teď máte ten text, teď koukáte na tu obrazovku, tam jsou vzadu ty krásný lidi v tom autě. Teď se orosí ta skla, že jo? V tom autě je vidět to vzrušení, to celý. Myslím, ty sluchátka, teď to jako tam je. Teď já, jo, Rose, víš, tohle je největší chvilka v mém životě. Ta si něco dělá v mobilu, že jo? V mobilu si dělá Jitka, tak. Aha. Nech už ten mobil, polož ten mobil. Víš, Rose, a ona mu říká, já ještě nemůžu, nejsem připravená. Vladimíre, no... Já ještě nemůžu, lepší jak je škola. Nestoupejte si tu kritér nějaký stát. Počkejte, je výborná, Jitka je skvělá. A máme ty sluchátka, teď dojde na nejhorší. A teď my se vůbec nevidíme. Jitko, koukej na televizi, tak, sluchátka na hlavě a teď to jede, jo. Začínají se líbat, jo. A teď je to, oh, Rose. Vladimíre, taky se líbí. No, taky. Toho musíte líbat, co se... Na tu televizi, jo, tam je ta Winsletová, krásná, že jo, tohle. Já potřebuji. Jo, a teď musí, ne, tam ta televize, a teď. Vladimíre. Jo, pořád jo, francouzáka, ty tam dělaj, ne, je jasný. A teď já. Nadechneme se jedný taky. A jede. No. Erotika tohleto. Kabingová. Jo, a takhle to jede. Takže vy se koukáte doma na ten romantický film. Ta slzička ukápne, že jo. A my ty dva zoufalci, tady leží banán, tady je mobil, tady cigáro tam hodí. Nestíháme, unavený, zničený, vidět tam není. Horko tam je. A ty dva debilové tam sedějí. A je... A co hůř, pak na to třeba dojde, že jo. Takže to je taky... Teda. No taky. Se člověk rozkašle po tom cigáru jako malina zavadská, takže se to stopne celý. Režie, vraťte to. Tak ještě jednou. Aha. No jo, chytnul mobil. Znova, teď se to přetočí na začátek, zase vorosený auto, že jo, on se stydí, ona se stydí. Já ještě nejsem připravená. No, synchroně. Já ještě nejsem připravená. Jitko, to je moc, civilnějc. Já ještě nejsem připravená. No to je málo, víc, trošku vášeň do toho. Nejsem připravená. Ano, dobře, a jedna, a jedna. No, Vladimíre,
vypadá, jak ona je v tomhle podání. Ona to trochu je. No je. Ale my tomu říkáme dubbing. Ale... Ale... Takhle jste, jako když dubujete prostřenost, víš? Přijde ta kuchařka, jak se jí do vaře, jistě, ty jsem připravená. Teď jsem si pro vás připravila zábavu. No jak byste chtěli jinak udělat to líbání? Že jo? To děláte to ruku. No taky to může být, ale to už jsem si nedovolil tady zlapít skvělý lidi. No. Dámy, pane, ano, samozřejmě můžete kromě, můžete dělat, ale to už vypadá jako, že si ožíráte ruku. No, ale je tam krásný v Titaniku, když se na to ptáš. Jak je ta, tam je, to je tak hromad, ne, že bych uměl dabovat, já si nikdy nedaboval, ale nalezu do toho, no jedno a pak jsem to nechal, ale... Martinsa. On se pak zeptal, ale jak je ta scéna, tam je takzvaně, tak, tam je takzvaně jako první plán. Vy se bavíte, Vladimíre, pardon, že vám do toho skupíte. No jo, teď ho to začalo bavit. No podaj, tam sedí 40 minut. No, ne. Jich, tam sedí a podívej se, jak se lidi bavit, až jim se oči svítě. Ježiš, to se bude stříhat dneska, to se ten stříhač toho podělá, jo? Oči svítět, že už potřebuju tak na záchodě, ale tam je první plán a druhý plán. První plán je to, co dělají ty hlavní hrdinové, že jo, ty dialogy hlavní, ale pak je ten druhý plán, protože tam jsou tak ohromný ty davové scény, čili v Titaniku je samozřejmě, byl i režisér prvního plánu a druhýho plánu. To, co se děje v zákulisí, ty davové scény, potom jak se to potápí, jak tam ty lidi křičí a to. A ty hlavní herci, kteří to umí, jdou jako první a dabujou tyhle ty jako milostní scény a potom brali nás na takzvanou sběrnou. A ty takový ty mrtvoly, nebo ty, co umírají, to je takový ty, co jenom křičí, jo, nebo dělají ty šmouly a takový ty věci, poberou ty ostatní. A ty už to u toho Titaniku byly tak naprnutý, ale až uvidíte Titanic, všimněte si toho, že už těch davových scén tam bylo tolik, a ty to potvrdíš, že ve chvíli, kdy ta loď odplouvá a hraje tam ta nádherná hudba a je to opravdu monstrozní vyplutí toho Titaniku a všichni jsou tam a jsou tam ty tisíce lidí, kteří něco křičí, tak občas tam probleskne věta. Nás, kteří jsme dělali ten druhý plán, stejně se všichni utopíte! Dobře mám tak! Já miluju větu, která tam zazněla. Máte dost záchranných člunů! A když si dáte pozor, ona tam hraje hudba všechno, ale když si dáte pozor, tyhle ty věty lze rozklíčovat, jak už ty mrchy v tom dubbingovém studiu si opravdu z toho jakoby z toho dělají. Ano, a já bych to zase jako uvedl, abych odpověděl panu moderátorovi na jeho otázku. To je úplně jedno, ale to tady dneska nikdo neodpověděl. Tak samozřejmě si z toho děláme legraci, ale faktem je, že ten Titanic byl krásný film, ale bylo spoustu jiných nádherných filmů, kde se opravdu člověk vyblbnul a to byl Vlk z Wall Street, možná jste někdo viděli. Strašně těžký film, ale úžasný. Caprio je prostě fakt skvělý herec, skvělý hráč a je to samozřejmě pro Čecha čest ho dabovat a je to hezká práce, protože je tam co hrát. Marvinův pokoj, Totální zatmění a spousta dalších filmů. Chytně, když to dokážeš. No prostě super filmy jsou to většinou. A já ho dabuju nějakých prostě 22, 23 let, což je prostě strašný, protože si pamatuju ten první film, kdy režisér volal a říkal, hele, ty děláš Kroku za krokem toho JTho a Badabundu, tady je takový mladý kluk, Romeo a Julie, nikdo ho nezná toho kluka, ale je to Romeo a Julie, je to překlad Soutka. Tak si říkal, je, tak to bude super role, pěkná. A on to byl Caprio, tenkrát ho nikdo neznal. To byl první, ano, to si pamatuju. No, to byl první takový super film. Ano, to byl takový jako novodobý. Ano. Když se tam jako byli střelní zbraně a bylo to celý posunutý. Na to a mafie. A je to výborný, Aleš jako varák bude vědět, Caprio tady byl ve Varech na festivalu a bylo to v době, kdy ho vůbec nikdo neznal, že? Mm. Takže on tam seděl s Baťuškem, s babičkou a s dědou, to jsou tuším Němci, nebo Němka a Ital, nevím. A seděl prostě na kolonádě v Baťušku a nikoho nezajímal. A byl to mladý Caprio. Co by za to dali o 5 let později, kdyby ten Caprio přijel, už pak nikdy nepřijel. Že? Ale jsou to krásné fotky. Já už ani asi nepřijede, já se mu jako nedivím. Ale zase, co tady, že jo? Už na to Vladimír chce něco říct, chcete něco? Ne, já chtěl říct, že přijede Martinec. Tam do Ameriky? Ne. Na festival. Na festival. Do Varu? No. S novým filmem nějakým? No,
Já natočím Vladimíre o vás film. Ah. A to bude teda trhák, to se těším. Ne, já jsem na to zvědavý. To by mohlo být v soutěži. Píši nápady. No jistě, no jistě. Ano, bude to schopný. Je, no, ne, ale já nejdřív napíšu takhle o vás dvou knihu, pak napíšu o něm knihu a to bude bezcelé, to bude bezcelé. To bude dodáme fotografie. Takže to tolik jako k tomu, no. Co tam máte dál, pane moderátore? No mám tam dál, to, tak kromě Leonardo DiCaprio, ten je asi nejoblíbenější, teda, jak jsme se dozvěděli, ano. Tak Orlando Bloom. Ano, ano, pak jsou ještě Piráti z Karibiku. Ano, další Legolas. Orlando Bloom a Matt Damon a Matt toho Damon. Máme tak jako na půl se Sašou Rašilovem, tam jako kdo stíhá a kdo přijde, tak ten ho dabuje. A bylo výborný, že pak přišel film a my jsme si s tím Sašou celý leta říkali, co budeme dělat v momentě, až Caprio natočí film s Damonem. A to třeba 15 let nic se takového nedělo. A pak byl film, nějaký znalec z vás mi pomůže, který to byl. No? No, no teď neví. Se ukažte, ale skrytá identita. Děkuju, skrytá identita. Pán vyhrává klíčenku. Ano. Je vaše? Vám jí dají, na vrátnici tady vám jí dají. Děkujeme. Vám je k vyzvednutí. Děkujeme a posíláme písničku. Ne, no, klíček. A co jsi to říkal? Že posíláš klíček. No vím, ale předtím, co jsem říkal. No, že se setkal ten Damon. A děkuju ti, já už taky neudržím myšlenku. Slyším a blbě slyším a nevidím. Vladimíre, vám se to líbí, vy jste tady mezi věkově tak svýma. To je hudebník? Jak to teď myslíte? Ale to myslíš, legrace, jako že už si pletu všechno, nic nezapomínám. Jo tak! To chci říct, že se potkali ve skrytý identitě Matt Damon s tím Capriem, aby jsme nevěděli teda, jak to dopadne. A dokonce tam byl nápad, tenkrát produkčního hlavního, že bych daboval oba. Jo. Že by člověk trošku změnil hlas, ale pak jsme teda uznali, že to je trošičku by bylo přes čáru a asi hloupý, takže Sašovi zůstal ten Matt Damon. Jak bys dělal ty dva? Zvládnul bys to? Já to vlastně ani nevím, ale tím, že jsem mnohokrát v životě daboval takový ty principy, jak je princ a kuďas, znáte to, že jsou dvojníci, vlastně i muž se železnou maskou byl na tom samém principu, že prostě dva lidi hrajou dvě role, bratr, dvojče, cokoliv, člověk je musí nějak hlasově odlišit. A to je nejhorší, a to mě potkalo milionkrát prostě za život, že vy natočíte ten film, je to těžký, je to hrozný, skončí to, a oni ten film přetočí na začátek a vy začnete znova a zase celý film s tou druhou postavou a jinak. Takže to se mi vlastně párkrát stalo. Takže to by bylo s tím Damonem, ale Saša ho dělá skvěle a on dělá skvěle i toho, jak se jmenuje. Rašilova. Ne, Rašilova. Toho. Jak se teď rozváděl? Plekanec. Ale ne. Takovej ten Ježíš Maria, čokoláda. No Ježíš to... Ten... Johnny Depp. Ale pozor, život Dabera je krásný, jak někdo jako řekne, jako Daber dělá toho Capri a tohleto. Samozřejmě přichází práce a není to vždycky áčkovej takový plnohodnotný film. Michal má teď novou takovou, jako, a to přichází domů opravdu vyřvaný úplně definitivně, to je Vlk z Wall Street, je proti tomu Čajíček. Animák. Protože animák. A má teď novou postavičku. Podívejte se na Dčko. A to je naprosto úžasný, protože to jako přijde domů ani nemluví, to umře rovnou. A jeho nová role, co Caprio, je Myška Tilda. Myška Tilda je taková malá svině. Ukaž Myšku Tildu. Já ukážu. Myška Tilda je výborná. Michale, ukáž. Ta je výborná. Myška Tilda, co mi urážíš Myšku Tildu? No, to je, ta je hodná myška, taková šikovná. Dčko, znáte, kanál pro děti. Ale natočili mrchy kamarádi, zvukař, natočil na mobil, jak jo. Se živí ve 42. Jak je to nedůstojná držitel profese. Držitel ceny Miroslava Marce. A jsi říkal, abys věděl, co tvůj starý dělá v práci. Ukaž, to je hrozný, jako on to krásný, protože to je kreslený animák, hezký Dčko, edukativní pro ty dětičky. A teďko pro ty děti se to dělá tak, že samozřejmě člověk vlastně jako vypravěč, jako kdysi pan Nárožník, paní Bohdalová, vlastně říká celou tu pohádku. Takže všechny ty jezevce a myšky a krysy a potkany, nevím, želva a i toho vypravěče. A teď je pod tím takový ty hezký figurky a tohle. A on mi to poslal mrcha WhatsAppem video. A já jsem si to poslal, říkal, já jsem blázen. To nejsem já, to je nějaký fake, to nemůžu být já. A přesně co říká, když jsem říkal, mně je 42.
A výsledek mého života je ten, že mi přijde video, kde jsem já, mám zase ty sluchátka a jsem tam říkám, Miška Tilda vstala v 6 hodin a běžela za sestrou Josefí. Josefínko! Josefínko! No tuč tady, řekl Josefec. Halo, halo, Josefínko, vstávej. Mě se ještě nechce, Tilda. Co tady děláte, zabručel Josefec. To nejsem já. A ono jo. Já jsem se styděl, hluboce jsem se styděl a říkal jsem si, je to možný, že ve 42 lidi prostě lítají do vesmíru, někdo operuje srdce, jo, a pak jsou policajti a my. Takže a Babiš! A to je hezký, ale všichni. Že výkonnostně to jde teda. Jo, ne, je to výborný, je to fakt pro děti, čili zase my si z toho děláme legraci, protože můžeme, ale ty dětský oči to samozřejmě vidějí, protože to je určený pro děti třeba 4 až 6 let a naopak je to edukativní a hezký a výchovný, protože je to takový, jsou takový ty jednoduchý bajky, příběhy, jako že člověk nemá ubližovat druhým a pomoct slabším a takovýhle věci. Takže o tom to celý je a je to seriál, je to Miška Tilda, ale ten si ze mě prodělá srandu, říká, a Miška Tilda přišla. Nejradši máme to Josefce, který to říká, Miško Tilda vstávej, půjdeme na houby, už je den. Víte, se mi nechce. Říkám, pak už jen Babiš, fakt. No, tak Michale, tak já jsem rád, že vám ta kariéra takhle kvete. Já si nestěžuju. Ne, ono to ne, kvete vlastně jde do kytek, takže... Ne, za to ší platí peníze. Za to pozor, za to platí. Pozor. No to je jasný, že za to tohle, kdyby dělal někdo zadarmo, no tak to by bylo. Ale kdyby to dělal zadarmo, tak ho zapřou do blázinca, je to na pojišťovnu. Je na VZPčko normálně. Já jsem tak nedal, já Karla Nešpora plánuju, tak možná v budoucnu, já ho tam pošlu, ten bude rád, že budou mít plno v mohnici. Mám spoustu i zajímavějších typů, než jsem já. Kolegové a někteří kolegyni. Ano, třeba? Ne, nemůžu jmenovat jo, samozřejmě. Jo, ale ukázat můžeš. Je to veselá branže, ta naše branže. Proto to vlastně jako máme tak strašně rádi, protože to povolání je fakt nádherný. A asi Vladimír to potvrdí taky, protože i ta muzika, i to divadlo, rádio, všechno tohle, prostě je to svobodné povolání, je to krásný, je to úchylný, je to divný ve 42, ale když uděláš věc, která se povede, která je pěkná, která třeba někoho potěší, která se někomu líbí, tak je to vlastně strašně fajn. Pak člověk chtěl moderovat jarmark třeba, víte, jako ty Michal, a ty přiběhne ta šestiletá holčička, přiběhne, vy jste ta Miška moje oblíbená, na vás koukám. No, ale pozor, to je ještě dobrý, ale teď jako v moderátorské profesi, teď bylo nedávno, ty jsi tomu smál, když jsem ti to vyprávěl, byli jsme někde na výjezdu a byla tam babička s vnučkou. A bylo taky jako, že vnučka se se mnou chce jít vyfotit. Tak to jsem hned vystřelil, jako, že teda ta popularita, že už je to tady. A říkal jsem tak, jako kdy přijde a ona furt to babička říká, jdi za ním, teď on je takový hodný, jako tak, ani já tam nebudu. Jdi se zeptat pana Aleše, teď on se s tebou vyfotí, jako tak, já tam nebudu. Tak furt nešla a nakonec se osmělila ta babička, přišla za mnou, říká, Aleši, byl byste tak hodný, vnučka by se s váma ráda vyfotila. A jsem říkal, tak samozřejmě jsem tady. Ona se na ní otočila a říká, vidíš, tak se pojď vyfotit s panem Hámou. To mě babo napadla, ale kdyby si mě smetla s někým normálním, ale s hurvínkem, jako to je fascinující. No. Jako, já si pamatuju, to je tak asi měsíc zpátky, než jsme domluvili tuto talk show, jak jsme se potkali na zastávce, pamatuješ si? No, ano, na tom. Na náměstí. Na náměstí Národní třída. Na Národní třída. Na Národní třída. Není náměstí. Ale to byla tak trapná situace, protože já jsem se tam postavil. Teď vidím Ido, vidím Cibulku. Byl jsem u něj v pořadu před 3/4 rokem. Tak jsem se tak jako natočil a dělal jsem takový to jako... Cibulka, nic. Otočil hlavu. Já jsem si říkal, jestli už ta popularita sere. Tak jsem přistoupil, říkám... Jsem jel z té lékař. Říkám... Říkám, Aleši, vy si mě asi nepamatujete. A on se tak otočil a říká, asi ne. Já říkám, já jsem u vás byl v pořadu.
byl jste v pozadu, no. Byl jste a teď listoval v té paměti. To bohla, už vím. A už jela tramvaj a tak... Víš, kolik člověk lidí potká díky téhleté profesi? No. A já to mám taky tohleto, já nepoznám lidi, když se mi objeví jinde, než jsem zvyklý kam patřit. Já se obávám, že kdybych třeba vlastní matku potkal v nemocnici a měla na sobě obleček sestřičky, tak já si řeknu, tyjo, povědomá mi jedno. A kolikrát mi třeba Aleš říká, že jeho kamarádka, naše kamarádka, jeho kolegyně z rádia, že se ptala, co by udělala. Proč jí zase nepozdravil? Proč jí zase nepozdravil? Říká, já jsi jí nepotkal nikde. Ona ne, potkali se na vás, Láku, šla proti tobě. Dlouze jste se zase koukali a on byl nasraný nějaký. A říká, proto ta baba brát blbě koukala. Já prostě, když jsem někde a někdo se mi tam zjeví jinde, tak já jsem v háji, já vím, že ho znám. Já jenom nevím, kam toho člověka zařadit, jo. Takže to se mi často stává. A nedív se Alešovi, že neměl si mikrofon. Pokud to jako dělá takových let a má každý týden třeba, já nevím, 7 hostů, 6 hostů, tak si to vynásob těma letama. Čili těch hostů může být 1000. No kdo si má pamatovat 1000 lidí? A tebe už si budu pamatovat. Ale tebe po dnešku, jo? Tebe i na Václaváku, i na náměstí Národní třída, všude. V nemocnici řeknu, ne, to není matka, to je Martinec. Ano. Můžete dva kuhutí, nejenom smetišky. No to ne. A teď jsme 4. Teď jsme s kohoutama. A to je i na Ukrajině se říká toto přísloví? Stejno. Co se říká? I v Mongolsku. A co se říká? A co se říká? Že nemůžou být dva kohouti na jednom smetišti. Ko. Já vím, co je kohout, ale... Koko je kohout, je jeden. No, ano. Tak já cítím potřebu Vladimíra zavolat ke klavíru a můžete se jich posadit. Klidně to pobej, klidně to vemtej přes Pardubice, mě to je jedno. Vy chodíte tak jako co nejdelší cestou. Tak. Když slova nestačí, hudbě rozumí každý. Ano. Teď jsem zvědavý. Ohlašuj. No. Teď já klíčenky nedávám. Ne, Vladimíre, vy nám dáte jako první Alice Dona a její písničku Je suis malad. Českou verzi naspívala, jestli pak víte, kdo naspíval českou verzi. Kde kdo? To každá zpěvačka má pocit, že tohle to musí naspívat a ohromně u toho trpí. Ano, a hlavně Marie Rotrova. No to ne, ta to udělala hezky. To udělala jediná totiž. Trpěla dost. Vladimír Župan. Thank you.
dáme ještě jednu? Či jednu dáme? Proč potom mě nedáš, zase potom bude mluvit. Jasně. Bude hraju. Jinak se Vladimír ke klavíru nedostane. No jistě. Musím sám si to vybrat. Ano, ano. Jak tam jste, Vladimír Dona? Tak to třeba zrychlete, co toho víc hraje. To je kdo? Morricone. Morricone. To je Morricone, to je... Od něho bude skladba teď, ano, já bych to řekl. Teď bude. Teď. To by mě nenapadlo, teď, že potom. Teď. Za chvilku. Teď bude. Ennio se to čte, Ennio. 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 On se nepřipravil. Když jste mi to dal teď. Ennio Mori, já si myslím, že jsem dobrý na to, že dočtu jako to. No, je to. A ještě, že by to tady napsal. Český jmenuje se to Legenda pro pianistu. Rovnou překládá. Zkází mu to vzdělení, nedokončil to. Bez toho to nejde. Bez toho Vladimír, hrajte, nebo vám to ukončím, hrajte. Ne, Vladimír Župán. Thank you.
Už to je přídavka, to já ho znám. Ale teď to on by mohl, my bychom vůbec nemuseli... To až tak to není. My bychom vůbec, děkujeme moc, bylo to nádherné, ale my bychom vůbec nemuseli vás... Děkujeme. No a protože se tak pomaličku blížíme do závěru, no mě už to ujelo. Já už musím přespat. Je letopočty, tak to máš taky letopočty. Ne, letopočty byly. Sám. Letopočty, co letopočty? Já jsem si připravil dvoj... Letopočty. Dvoj dotazy. A vy jsme tři. Vy jste tři. Tak já jsem dotazy. Ne, Vladimírovi, zůstaňte. Nikam neodcházejte. Ale můžete se samozřejmě zapojit taky. Dobře. Dobře. Ale jak jsme si říkali, artikulovat česky, hezky. Česky, hezky, česky. Kdybyste mohl mluvit, jenom někdy Vladimírovi to někdy sjíždí do té ruštiny. Jo. Ano, takže on, jako třeba když vypráví historku, tak já mu rozumím třeba první čtvrtinu, a pak už tomu chlapi vychodí, to já tak nikdy neumluvím, ale poslouchaj. No jistě, ale my, co jsme vystudovali, rozumíme, a BVGD je žet, mi Katalina je žet, PNST. Vytali jabloní hruši. Takže jaký máme mě dobře? Bálčit pole se píše měkej znak, nevím proč, ale budu si to pamatovat do smrti. Měkej znak? Rusku, já píšu vždycky tvrdý znak. To je jak u kterýho Malčíka. Měkej nebo tvrdý? Měkej Malčík je měkej znak. Malčík. Ale ukrajinština a ruština to jsou dva jazyky. To je úplně jiný. To je úplně on jiný. Splet. On splet. Co jsem splet? Rušina je tam, ukrajinština je tady. Hochu, my ještě nevíš, co je, my jsme se ještě museli... To je jako čeština, slovenština. My jsme se ještě museli, to není to samé. Hlavní města svazových republik, rozumíš tomu? To bylo něco, svazový republiky, rozumíš tomu? To je, ježiš, to bude ještě za Gorbačovou. To mi babička vyprávěla, že se tohle usilo. A to jsem nevěděl, že i vás to potkalo ještě. Babička měla postelí Stalina, prostě. Hlavní města svazových republik, jako rozumíš tomu? Ty se nauči. Do Artěku jsme museli jezdit každý rok. Ježišmarja. Na tábor s Ešusem. To no já miluju tyhle ty. Na banány jsme stáli frontu. Ja, co? Já vás lituju, ale nic s tím neudělám. Čemu ti byl banán, když jsi seděl a neměl jsi hajzlpapě? Sedět s banánem a bylo ti to krvátý. To jsi z horači ani nedal, aby se nepozval. A nebo šlupka od banánu mohla. Co se šlo? No, v horších rodinách, nebo v horších finančních podmínkách mohla pomoct kluka z banána. Je vidět, že to je mladý kluk. My jsme banána měli jenom na Mikuláše a mandarinku jsem viděl prvně v 15. A to ti tvrdili, to bylo jabko. Krali! Říkali, Alešku, to máš banán. To vypadá jako jabličko, to je banán! Tak jest! A řekni básničko, ani Vláčany stejnovi, soudruhovi. My uděláme teď takový dvojdotazník. No ano, ano. Ale bude odpovídat vždycky, budu se ptát, no zkrátka, první téma je třeba taneční. Taneční. No ale já se zeptám, Aleše, co ví o Michalových tanečních? Dost. Takhle, vy jste se potkali v taneční? Vy jste tam kolik? V taneční? No. Že o tom ví dost? Ne. O mých možná ví dost, ale já si trochu jako o Michalových tanečních, já si trochu říct, že vůbec do tanečních nechodil, že měl tanec na konzervatoři. Počítám, že víš všechno o mých tanečních. No, ano, že vůbec nechodil do těch klasických tanečních. Nechodil, jo? Podle mě měl tanec klasicky na konzervatoři. Měli na škole, jo. Ano, a v obráceně? Ale ještě si chodil do tanečních, to nevím. Ale víš to, prosím tě. No tak pozorně, je tady nějaký vztah, tak nějaká láska. Ne, no to jo, základní věci byste měli vědět. O různých věcech, ale o tanečních ani ne, ale chodil jsi. Mm-hmm. Jo, taková ta fotka ušatá. No, ne. Černobílá. Ne, fotka, to byl Aleš. No, to jsem byl jako já, na tý fotce. To jsi byl ty? To jsem byl já. Ano. Myška Tilda. Myška Tilda. Ano, chodil jsem jí do pokračovat. Chodil. A co, Aleš, dobrý? V Sokolově, výborný, ano, výborný, byli jsme i v taneční soutěži a byli jsme druzí, protože... Ve Stardance. No to byl jako Stardance v Sokolově, no, ale... A byli jsme druzí, protože během valců jsem se s partnerkou bavil. Jsme si povídali, jsem hubu nezavřel ani v těch valcích. A to se nesmí, čili to jsme byli, ano, až druzí. Výborně. Oblíbené Michalovo jídlo, Aleš, když jste v tom. Ježišmarja, těch je strašně, no, ale oblíbené. Ty třeba upek a my už asi týden nejíme nic jiného.
že nám se urodilo na chalupě strašně třešní a řekli jsme, že je tam necháme pro vrabce a že se na ně vybodneme a pak se v nás probudili sedláci a řekli jsme, že to všechno musíme sežrat. Takže my, který nejíme sladký, skoro nemusíme vůbec, moc sladký, tak našel recept, jako aby to nebylo moc jako takový, jako žádná darda, jako diabetická taková. Takže jsme našli jako tvarohovej koláč, takový ten se žmolenkou s drobenkou. Ale koupili jsme do toho, tak máme pocit, že to je zdravý, odtučněnej tvaroh. Dali jsme tam odtučněnej tvaroh. A recept pokračuje. Půl kila krystalů. Čtvrt kila polohrubý mouky, čtvrt kila krystalu, vanilkový cukr, skořicový cukr a 250 gramů otučeního tvarohu, tak jsem dal celou vaničku půl kila. Rozumíte? Bylo to ale výborný. A pak tu žmolenku, a teď my sbíráme třešně a furt to jako žereme a furt říká, to zamrazíme a pak to ještě sežereme a dneska se těšíme, že přijdeme domů. Máme ještě v troubinku za to taky. Ale oblíbený jídlo samozřejmě, jakýkoliv český jídla, já si myslím, ale tak jako, že rodinný pfefferfleisch a takovýhle věci rádi zajdem na sushi, ale jakoby český hotovky asi někdy. To jo, ale už se snažíme trošičku taky zdravě, to zase nám nedělí z nás. Snídám vločky. Když nasněží, prosím. Jsme chybí. A teď mi to ujelo, já budu spát. Vladimír, ještě mám dvě skladby. Ten se nedá. Takže to vypadá, když jsi šel do fabriky. Takže míjíme všechno. Jediný, co jsem snad já vždycky nesnášel, byla červená řepa. Ano. Už intuím, už jsem to vzdal. No. A to Aleše, kdyby mě si se zeptal, co Aleš není, tak bych ti řekl, že je rozmazlený, protože ten jí skoro nic. Ne, já jim všechno, ale tak jako pár věcí. Ano, ty hotovky, svíčkovou, guláš, tohleto. To nejí. Co? Jím, to jí, no. Ale jenom to právě. A nic jiného. Jo? No všechno, co nejí. Tlačenky, a to je to tlačenku nejí, to já, ne. Dobře. No jistě. Ale nejí prostě, já udělám, já nevím, něco, hermelín mu dám, říkám, to je výborný, ten dobrý sýr, nechce to. Syreček nechce, olivy nechce. Nic nechce. No kaviár. Kaviár, nic věc, nechce. Kaviárový toasty. No ne, já tu kaši vlastu, no. Je vidět, na čem jsi vyrost. No. A ještě ti tvrdili, že to jabko je ten banán. Koupil si ten strojek na smoothie. No. A dělá smoothie. A do toho vrazí všecko. Jo, ale pozor. Pozor, a nejnovější historie. Máme novou historku. Je to pravda. Počkej, to si poslední. Smoothie. Já udělám malý antre. Před dvěma lety všude byly nějaký inzeráty. Smoothie. Já do dneška, jak se vlastně říká, takže já si nějak idioticky. Máte to. Nevím, jestli to je dobře. A teď co pijete doma? Koupil jsem novou zeleninu do smoothie. A pozor, no. Leta to děláme ty dva roky. Já jsem to koupil, jsem to objednal někde v Alze, ale je to výborný, to otočí to a teď 20 vteřin to tam jede a to je výborný. Naše holička nám říkala, je to dobrý, protože jako co, jako už byste nesnědli normálně zeleninu, ovoce, tak tam se to schová, je to zdravý, výborný. Takže žabíka tej celer, banán, jabko, no to je jedno, prostě zeleninu, ovoce, všechno děláme. A řapíkatej celer. A pan Cibulka před 14 dny vítězoslavně přišel od nás k rámu a říká, podívej, co mám, mám nový do smoothie. Vypadá to jako řapíkatý celer, ale je to červené a představ si, je to rebarbora. Počkej, to musím říct já. Takže rebarbora. A já říkám, je, to jsme ještě neměli, to mango jsme vyzkoušeli, kiwi, liči, to rebarbora. Tak jsem vzal zase ten strojček, nakrájel jsem tu rebarboru jako ten řapík, udělal jsem to nějakým banánem, něco. Výborný. Vzniklo smůhla na kyslo. My jsme to vypili, to bylo výborný. A já jsem říkal, hele, to jsme objevili věc. Tak rebarbora, vidíš to, to se dřív u nás nikdy jako nejedlo, nedělalo, nepěstovalo. Podívej se něco na internet o tom, tak jeď se o tom, že to dozvíme, co se z toho dělá. Tak to vygooglil. Je, hele, to je výborný. Koláče z toho dělají, to bychom někdy mohli zkusit. Tohle. A teď tam bylo tučně. V žádným případě nesmí se jíst rebarbora za syrova. Obsahuje to kyselinu. Teď nevím, šťavelovou, něco takový. A teď jsme oba rudili. A teď tam bylo, pokud sníte většinu, může skončit selháním ledvin, dušením, zvracením, klepoticí, častý je i konec smrčí. A
teď jsme to vám měli vypítej ten rebarborový. Co se já říká, tak a je to tady. My jsme to fakt nevěděli. My jsme to prostě nevěděli. My jsme to věděli. Ne. To vás nenapadlo. To se prostě... Na každý blbý mikrovlnce dneska máte napsáno. Nesušte v tom děti. Nesušte v tom psy, kočky. A na té rebarboze, které normálně mezi žrádlem, není napsaný, že to je zasyrova jedovatý. A teď by to čet. A ty tam opravdu... A teď už jsme se fakt jako viděli, se to často končí smrtí. Kolik vojáků za první se to... A teď jsme si to... A teď jsme se dělali, co budeme dělat? A říkali, co jsme si ještě nestihli říct? Ještě jsem ti neřekl, že to je, ty prachy, kde jsou schovaný, kdyby to přežil, on toho měl míň. My jsme si řekli i piny. Piny, všechno. No, já snad ani nebudu pokračovat. Ne, to budu pokračovat já, že máme, zaplať pámu mezonetovej byt a ty jsme říkali, hele, ale ono opravdu jako to je. Pak bude mrtvý. Fakt jsme to si to jako není legal. A ty jsme hledali ty další a další stránky. To bylo horší a horší. A teď ty zkušenosti těch, jak přijdou ty mdloby a tohle to všechno. Já jsem říkal, jdeš nahoru nebo dolů? My máme dva záchody, nahoře a dole. Já říkám, nahoru dolů a šli jsme. To je týden zpátky. A dole i nahoře jsme unizono zvraceli to smůcí, aby jsme neumřeli. A díky tomu jsme tady. No. To se ale fakt stalo. Honko, zkusili jste si pozvat nějakého kuchaře? Ano. Aby vám uvaril. Rebarboru? Ne, aby uvaril vám večeru nebo oběd. Nebo... Jo, to jo, ale jo. Rebarboru už ale nechci kterou, vidět. Kterou, jestli Vladimíre je to vaše národní ne, jídlo, ne, tak naše přátelství končí dneska. Máte rád rebarboru? Ne. Tak je to dobrý. Já bych teďka oslovil všechny obchodní řetězce. Jo, to jistě. Prosím vás, pište to tam, chodí tam nakupovat i cibulka. No, jistě. Jeho to nenapadne. Málem obdra. Já. Že se nejí syrová rebarbora? Ne. No. Ale proto spolu nechodíme. Já ani nevěděl, že spolu chodíme. Nechodíme. Právě proto. Moderujeme. Moderujeme. Já chci žít. No. Ježiš. Hrozně. Promiň, na co jsi to ptal? No já. Na to jídlo. Já si myslím, že už je to jedno. To je jedno. Jako dneska vůbec, já se tady úplně čím. Ale jo, ale jo. Jak se, jo, ne, Vladimíra, vy to lidé. Ne, takhle ještě teda zbyl nám tady z těch 12 otázek. A sidí. Prosím vás, co říkám? Vodochodsky. Podlouby tady. Šel jste podloubím, no. A sidí Vodochodsky. Otočím se. Pan Vodochodsky, dám se, no. Iván. Měl svátek. A měl svátek. Myslím, že já mu udělám dobré. Že já říkám, Ivánku. Tak a to ten den svátek měl. A on říká, ty to neslyšel, šo, co oni říkli. Jde chlap, asi svou paní, a ona říká, co kdyby jsme pozvali? Já vám to pak přes. No. Ne, třeba já nemůžu takto, tady mikrofony měly být, kde jsou mikrofony? No jistě. Takže slovo s mikrofonami. To je chudá talk show. A teď říká, ten chlap, co kdyby jsme pozvali Ivana? Ne, Ivana nemůžeme zvat. Iván, po Ivanovu jídle, to Ivan mě vypravil. Musíš nosit kšandy! Jo, pozvi Anu, protože on má to. A pozvi Polreicha. Podívej se tam. Furt tam, připneš. Polreich. A ten varí zdravě. Vladimíre, on mi pokazí všechno. A byl taky smutný, jak říká Vlanku, to asi tím bedrem. Ne, a má svátek a tohle. Ne, byl smutný, jak říká, nezdravně. Já ani svátek nemám. Já prenesu svátek na jiný den. Takže byste to znali, to třeba ještě s kuchařem. Chudinka. To nevím tak, jo? Už dva moderátory, jo. Dva kuhuty na jednomu vytiště. Koko. Myška Tilda. Takže třeba vybrat si kuchara. Ano. Tak se zeptám, otázka je, kdo varí víc? Vy už se ptáte vy? Ano. Já na to už se ptám. Tak se ho to ptáte, nejdu. Vy se všichni kohouti. Ale teďte se vy, Vladimír. Já se zeptám. Ale Aleši. Ano. Ale Michal. Kdo varí víc? Asi Michal varí víc. To je pravda. A máte to tam na lednici? Varí Michal. Ne. Vždycky na něco dostaneme chuť a buď toto už jako si uvaříme, nebo si u toho relaxujeme, nebo jdeme naopak na jídlo do restaurace. A berete ty zástěry tam? Ne, zástěry vůbec ne. My naopak jsme tak, jak jsme, takže jsme potom zapásení. A ty nůžky tam?
Ne, to vůbec. No, to jako, je fakt, že to, já nemám rád jako to krájení tak často, Aleš dělá ty přípravy práce, jeho to baví. Já to vidím, protože má takhle jede a... Taky menší prsty má. No, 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 jistě, no. No, to už jsou takový, jako, dobrý, ale furt je jich 10. No, protože jste pianista. Takže tam moderátorům to stačí. Ale my... Pane, kde máte místo? Já myslím, že mám být zapíráno. Vy jste s něj jenom účinkující. No. Kde jste si koupil místo? Já jdu, teda vy končíte potom a tak já nestýdím. My nevíme, za to asi se nevíte. Takže ale, tak. Takže Vladimíre, já jsem ještě neřekl, že bych tě si to tady ale vy si tady děláte, co chcete. To máš toho, že si odešel. Vy se jdete připravit. Ty si odešel z té školy po půl roce, víš? Řízení talk show se bere druhý pololetí. Právě. Já doufám, že mají otevřenou nějaký lékárně, protože já už fakt, to jsou šoky na hlavu. Ale tohle už jenom... Oni jsou to šoky, no. Že budete zpívat. No. Tak to říkal. To už není na Vodafone, to je tak já to zahrám. Vladimíre, uklidněte se. Posaďte se, já to... Vy řeknete to, co nevíte. Pánové, já jsem se chtěl seriózně zeptat na závěr, protože to se vás ještě nikdo nikdy nezeptal. Co chystáme? Ne, co chystají. To se ptá pan Šíp. No si máme hrob koupený nebo? Máme. No potom dnešní, potom zážitku ze Smoothie bych se vůbec možná Smoothie mi nepřipomínají. A to mi připomíná, promiň. Taky jsem daboval toho, jsem dělal toho gestapáka, viděli jste halo, pamatujete si to, ten výborný si tam jsem dělal toho, Helgo, přineste mi ten salám, Heil Hitler. Jak jsem se jmenoval ten? Ten se jmenoval Herr Otto Flick. A ten byl výborný, toho jsem úplně miloval. A potom je to asi 5 let zpátky, jsme se potkali. On teda vypadá normálně jinak, já jsem se taky snažil. A potkali jsme se na nějakým, taky byl festival v Praze anglického humoru. A tam jsme se potkali, takže jsme se setkali. Pozval nás dokonce s Alešem do Londýna. Nejeli jsme zatím. No on to říkal anglicky, takže víme prd, co říkal on. Ale že jako... Hlavně, že umíte rusky, Aleši. Jo, to ruština. To mám bylo k prdu. Až potkám Alu Pugačovu popovídat. Protože to říkal, jo, to smutný, že mi to připomnělo. Smutný, no. A ten závěr, a hrob už máme. No. Vy jste si už nechali vyhloubit? Už vyhloubili jiní. Koupili jsme si lípu. Ale představ si, ne, ale to je prostě, my jsme se tomu smáli, protože... Že si kupujete chalupu, ten normální, že jo, byt, že si člověk koupí normální, tak jako chcete nějak jako žít a tohleto, si koupíte auto, normálně jezdíte na dovolený. A shodou okolností, nějakýma smutnýma událostma u nás v rodině, my jsme už podědili i ten hrob. Máme hrob. Takže nám spadl do klína hrob a my máme už i hrob. No. Dvojty. Jak? Dvojty. Tam se nás vejde. Tam je plno. Já jsem se ptal na hřbitovní zprávě. Pak si domluvte, kdybyste chtěl. A paní mi říkala, máte sklípek? Nepotřebujete hrob. Já říkám, jaký sklípek? Já nejsem vinař, my nemáme sklípek. My jsme říkali, ne, sklípek je jako v hrobce, jo? Že tam jako se vejde jenom určitý počet těch uren. No. Zatímco když nemáte sklípek, to jsem se všechno dozvěděl, což my nemáme, tak se jich tam vejde do toho hrobu, co si vymyslíš. To býval zábavný pozadce. No ne, to je pozor. No, životu, jednou tady nebudeme, a my jsme si říkali, tak, táto, už máme chalupu, byt a máme už máme hrob, no. Já jsem se chtěl zeptat, jak jste se seznámili. No, to všichni znají. Prosím vás, Vladimíre, vy už to nechte. Hezky. Vy to víte, vy to nevíte. No, jak jste se, úplně to je poslední dotaz dnešního večera. Poslední dotaz dnešního večera. Dotaz. Jednoduše... Pokud se mám o tom teda chce mluvit. No, my mluvíme rádi ovšem. My mluvíme rádi ovšem a když takhle jsme na začátku tady a těm už se zde čůrat, že mají vyvalený bod. Velmi, velmi stručně řečeno, úplně prapočátek rok 97-8, namlouvali jsme takové pohádky a mělo to být hodně rychle uděláno, bylo jich hodně na herecké škole a protože to velmi jakoby nešlo, tak říkali, hele, je potřeba zavolat někoho, kdo to rychle načte, jako to prostě jako není možný, tady se s tím cestáme, zítra se to musí odevzdávat a někdo z těch zvukařů říká, hele, jako je ten Jagelka, který jako tohle to udělal a ten to jako rychle načte a přijde. A my jsme říkali, aha, tak to jsme na něj teda opravdu zvědaví, konzervatorista, co je takhleto. Přijel pan konzervatorista, sednul si k mikrofonu a vyfrknul to na první dobrou.
čímž nás naprdnul a tam jsme se viděli úplně prvně. Ano. A pak jsme se sešli 4. prosince 2000 a od té doby jsme se od sebe nedali. To je pohodně dlouhý době. To je pohodlně, pak jsme se tak jakože vídali, jeden kamarád udělal úžasnou službu, protože Michal se optal, jestli já bych nešel na panáka, což já bych okamžitě šel, ale ten kamarád byl mrcha a rovnou mu vyřídil, říkal, tak ti mám vyřídit, že ne. To je pravda, ano. Takže to byl zase rok pryč a tak podobně a tak podobně. A jsem říkal, co si o sobě myslí? No, ano. A 4. prosince 2000 mi přišla SMS-ka, to už byly mobily. 4. prosince 2000 první mobily, mi přišla SMS-ka, jestli bych nešel do panáka, tak jsem šel a od té doby jsme spolu bez naprostého přestání, bez mála příští rok 20 let. Já vám tleskám, za to máte vzadu ty makronky, za které moc děkujeme. Ano, mimochodem jsou výborný, já jsem tam dlouho vzadu seděl, takže z těch tří krabic už jsou jenom dvě. Ale zdravím tu paní, jsou výborný, takže jak jsem říkal, že nejíme sladký, tak ty makronky jsou teda výborný. Děkujeme Lucince, děkujeme i paní od makronek. Děkujeme paní od makronek. Děkujeme všem. Vladimíre, vy budete... Vy jste si tady napsal ten samostatný koncert, kolik jste si to tady ještě napsal. Dobře, já můžu ustupit, můžu zpívat. Můžeme teda ano. Zpívat na závěr. Vy to nevíte. My budeme zpívat. No, my doufáme. Ano, my doufáme. Počkáte, pokud tam prdy hru. Ne, počkejte, ještě nedávejte před hru. Já nejdřív bych jim rozdal texty z dovolení. Panové, pozor, tady se bude zpívat. Ty dva teda předtím ty dámy. Ty jako nebudou? Já nevím, kterou to chcete. Odhádnete, která to je. Jen pro ten dnešní. Ano. My jsme se domluvili, že budete hrát Ježka. V kleci? Tady? Ale říkal, jste Kristiána. Kristián, ano, to byl úryvek. Ano, to byla, no. Aleši, řekněte mu, ať hraje Ježka. Já už jsou. Mistře, hrajte, co chcete. Nedále. Já... Jasný. O tom je to zdá. Ne, o tom je to zdá. No jasný.
Vítka! Ale pro ten ano, no, to známe snad všichni. No my jo. My jo. Ale to se ptá snad diváci. A diváci to znají. Jak by ne? Nedají pro té hru. Rovno. Rovno. Teď ono už je to dětno. Ale to nie. Není. Jen pro ten dnešní den. Pan se to taky zatím učí trochu, jo? Necháme ho tak... Ani já nevím, mám trety! To chce čas, děcko. Já mám pocit, že nás zabije. Dnešní den... Už je pokračování. Sehat rohu se mi nevlá. Ale že si nenávám předmívaný. Se život změní vse. Ten den, kdy štěstí potkává, nesmíš se ptát, co bylo včera, bude zítra, zase dnešek uchopí a pochopí, že nejkrásnější je dnešní den. Slečna říká, že je to kop. Vy jste županovi. Tohle je, Vladimíre, tohle je prý Cocker Hell. Country Hell. Vy jste Cocker Hell. Já jsem čekal, že to skončí zase nějakou takovou. Hele, když ještě chvilku vydržíme, mě za chvilku už je první dělničák. Pánové, končí poslední letošní a zároveň první pošelovní. Vladimír Štěna, je tady váš hodní fotograf, aby nás vyfotil? Nebo ano. Už nás vyfotil, tam jdete. Tak jdeme se. Jo, takhle.
místě. Máme tady. Ano. A to jsme mohli udělat. Ano. To jsme mohli udělat na chodbě. Děkujeme. Krásná práce. Dámy a pánové, děkujeme. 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 No pleskaj. Ne, vydržte. Ale ne! Ale jo! Ale tak. Ale jenom tak. Děkujeme. A jak dlouhá je pauza? Kde je ta druhá pauza? Nebude pauza. Je pauza do bufetu vyčurat a zpátky se sejít. Ve 21.48 se tady sejdeme, jo? Tak, sejdeme se.